Krásný dobrý večer, zdravím všichni diváky Příznaků transformace a vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Mým dnešním hostem je Sandra Mašková. Já tě zdravím, Sandro, ahoj. Ahoj, Jardo, zdravím tebe a diváky. My dneska máme téma ženy jako bojovnice, protože Sandra z mýho úhlu pohledu je profesionálka na slovo vzatá na tohle téma, protože je nebo i byla bojovnicí, to se pobavíme v průběhu dnešního vysílání. A má za sebou bohatý zkušenosti, co se týká opravdu i toho boje jako fyzického, což jako málo kdo si umí představit, jak to funguje, nefunguje. A uvidíme, pobavíme se o tom. Já bych tě poprosil, jestli by si mohla ve stručnosti o sobě teda říct, co máš za sebou jako kariérně v rámci těch bojových sportů nebo nějakých tvých bojůvek a pak uvidíme, co nám přijde jako téma. Takže kariérně mám za sebou něco kolem 12 let bojového sportu skrz různé disciplíny. Mám na kontě přes nějakých 100 zápasů, zase skrz různé disciplíny, od kickboxu přes box, čínský box až MMA. No a vlastně byla jsem i profesionální zápasník, nevím, jestli jsem pořád, těžko říct, jsem teď tak jakože v nějaký mezipauze, nevím, jestli se k tomu vůbec někdy budu chtít vrátit nějak jakože naplno, takže to by bylo asi tak nějak jako na úvod. Takže profesionál na slovo vzatý. Já bych si tě zeptal rovnou na začátek, teď nebudeme rozebírat tu situaci, vrátíš, nevrátíš, protože to člověk jako nikdy neví samozřejmě, pořád to je součást nějakého tvýho vlastně života, protože jsi stále trenérka, že jo? Ale zajímalo by mě z toho, ne negativního úhlu pohledu, ale z toho pozitivního, co ti do života vůbec bojový sporty jako takový dali, jo? Co vnímáš jako velký plus a co jsi vlastně vděčná bojovým sportům jako takovým? Tak rozhodně můžu říct, že jako bojovým sportům děkuju, protože mě jako dost sformovali. A můžu říct, že za tu vlastně moji sportovní kariéru jsem nabyla jako dost disciplíny. Dost disciplíny, vůli, potom samozřejmě i nějaké znalosti, co se týče pohybu, i nějaký stravy, protože jako zápasník, profesionální vrcholový sportovec jsem v zápasech musela držet nějaký váhový kategorie, takže jsem se pochopitelně musela i o tu stravu zajímat, aby se mi potom líp schazovalo. Takže spousta benefitů. Co si myslíš, jak to mají ženy s přijímáním bolesti? Protože si říkáš, že ženy vlastně vydrží víc než muži, ať už kvůli porodu nebo takhle, vnímáš to stejně, nebo si vždycky cítila, že jako seš trošku víc jako náchylnější k tomu jako přijímat tu bolest, nebo mohla jsi to vnímat vlastně i v konkurenci těch mužů, jo? Při nějakých sparingách nebo takových ostřejších tréninkách, jestli si všimáš toho, že ten chlap opravdu je tvrdší, anebo se spíš umí jako přetvařovat, že si jako nepřizná, že ho to třeba bolí a ta žena s tím takovýhle problém nemá, nebo naopak jako o to více ještě snažíte nedat na sobě jako znát, že od toho chlapa vás to jako bolí. Hele, já bych řekla, že to je kus od kusu, jo? Že jako máš jako zápasníky nebo sportovce, ať muže nebo ženy, kteří jsou prostě jako fakt tvrdý. A jako jdou i přes tu bolest a já jsem taková dřív byla. No ale potom v důsledku i nějaký jako práce sama se sebou se jako ze mě stala tak nějak jakože taková jako víc soft zápasnice a ve finále prostě jako jsem skončila u toho, že já už nechci přijímat tu bolest, už jako se toho i bojím dokonce. Jo, takže u mě tam třeba jako proběhla takováhle obrovská jako proměna a řekla bych, že to je hodně jako o nastavení jako toho člověka, jo, že jsou prostě ženský, který jsou fakt tvrdý. Jo, jedna z nejtvrdších jako zápasnic u nás, co já osobně jako jsem měla čest, tak je jako Magda Šormová, která prostě jako jsme se trali, třískali, teď ona, jsme se nějak jako srazili, ona v obrovskou prostě jako švestku, jsme se srazili hlavama a jako pokračovala dál. Jo, zatímco já jsem jako už v té době byla spíš taková, že se mi jako něco stalo, nějaký bebíčko a šla jsem třeba jako brečet do šatny. Jo, takže jako fakt si myslím, že to je hodně jako dost individuální a jako to samý jako s chlapama. Jo, máš prostě jako kluky, který jako tu tam rovou prostě na sílu, přes bolest, nezájem, přes mrtvoly a potom jsou prostě jako kluci, který jako si to jdou jako spíš užít, ale když už je to jako bolí, tak od toho odstupujou. Jak seš na tom ty? Já to vnímám vlastně úplně stejně, že záleží jako která jako část, dejme tomu psyche nebo té duše je tam vlastně tak jako ukormidla, by se dalo říct. Jo. Jsou chlapi, kteří svoji citlivost schovávají za tu drsnost, takže oni se třeba jako nechají fyzicky třeba zmátit, ale třeba hůř snášejí třeba tu psychickou stránku. Jo. To je vidět i spousty třeba jako zápasníků, kteří mají prostě jako skvělý ten skill, jako co se týká nějakého tréninku a prostě mají to nadrilovaný všechno.
a v tom zápasu je prostě nepustí ta hlava, že buď jako nevydrží ten tlak, anebo se můžou opravdu jako sesypat, ne. Že najednou prostě jako zatuhnou nebo nedokážou předvíst. To je spoustu, proč se rozdělou, že jo, takový ty typy, jestli to je ten tréninkový typ nebo ten zápasnický, že jo, který na tréninku prostě se řeže všechny, předběhne ten pás, ale potom prostě ty to nedokáže prostě prodat, no, protože ta hlava mu řekne, hele, neumím dost, jako bojím se zranění. To si myslím, že ani ve většině případů ne, ale spíš třeba toho strapnění. Jo. Takový to, co když mě vypne, nebo nějak jako blbě si naběhnu jako trapně, pak víme, že jasně, a prohra, to... a co lidi řeknou, a teď už se ode mě očekává nějaká výhra. Já myslím, že je hodně problém, že na jednu stranu je skvělý, že ty bojové sporty za mě jako jsou takhle vidět a mají nějaký rozmach, protože za mě to je, tam je obrovitánský přesah, co se týká jako opravdu hloubky, jo? Že to je jeden z mála sportů, který opravdu jako fakt se dotýká skutečně nějaký jako podstaty hluboký, vůbec jako ve sportech jako takový bych to rád vyzdvihnul, ale zároveň je tam prostě problém tím, jak je tenhle sport populární mimo jiné. Ať už to MMA nebo jakýkoliv bojový, který jsou teď na tom vzestupu, tak je to právě, že se o to zajímá spoustu lidí, kteří jsou opravdu jako fakt lajci. Jo? Takže jako taková ta vlna toho hejtu, když se něco nepovede a člověk, který tomu třeba vůbec nerozumí, tak jako je to dost nepříjemný. Jo? Pak si z tebe dělá opravdu jako s proměnutím srandu někdo, kdo má 250 kg a krmí se jenom hamburgerama a bramburkama a bude tady psát něco o tom, jak si měl něco udělat jako jinak. A to si myslím, že jako umí být hodně nepříjemný a tomu člověku vlastně. Jo, úplně naprosto souhlasím. Já třeba jako tohleto fakt jako sleduju od té doby prostě před třeba 5 lety, jako ty bojové sporty nebyly na takovém prostě jako rozmachu, že jo. Takže já jsem jako na ten bojový sport koukala celkově jako úplně jinak. Jo, hlavně ten amatérský sport, tam je to úplně o ničem jiným, než teď, co vlastně můžeme vidět v tom profesionálním jako sportu, hlavně v tom MMA, který já jako častokrát shledávám spíš jako takovej teď už jako až show business s prvkama jako teda toho sportu, ale už mě to přijde takový jako moc mainstreamový. A ztrácí se tam jako pro mě ty kvality, který ten bojový sport vlastně jako má. Co se týká třeba těch sportů, ještě se vrátím muži, ženy, tak já si třeba pamatuju, nebo je to i kolikrát vidět, jakože od té ženy se vlastně neočekává, ale pokud ona třeba po zápase spustí slzy nebo nějaký dojetí, ať už z vítězství nebo z prohry, tak to tak jako berem, je to přece ženská, jo. Ale kolikrát jako, asi protože ty muži tam vystupují českej pořád, tak ty emoce jsou u nich vidět taky, že jo. Že prostě jako v té kleci jako velký drsňák a najednou po zápase prostě brečí, ať už radostí, nebo tím smutkem, a je to takový jako zvláštní, že by to člověk vlastně nečekal. A já bych rád upozornil na to, že z mých zkušeností většinou ty zápasníci jsou dost citliví jako osobnosti, že to nejsou jenom to, co na první pohled může být takový ten jako opravdu jako ten drsňák, ale když ty lidi poznáš třeba trošku blíž, anebo jako dáš jim tu možnost je nebrat povrchně jako jenom nějakého blázna, který se někam mlátí do nějaký klece, zjistí, že to jsou ve spoustě případů hodně citlivý osobnosti, nebo mají za sebou třeba i něco z té minulosti, že? Třeba byli šikanovaní a podobně, a to si tam ještě sebou nějakým způsobem nesou a třeba ty bojové sporty jsou způsob, jak si s tím vypořádat. Myslím, že i pro tu ženu to může být vlastně jako ten dobrý impuls, než to překročí nějakou hranici a stane se to, co většina lidí jako vnímá, že ty ženy v těch bojových sportech jsou spíš takový jako chlapy, tak proto, aby ta žena si zvedla nějaký sebevědomí, věděla, že si o ní nemusí jako opírat každý kolo, jako, že se umí o sebe jako postarat i třeba jako v úzkách, ne fyzicky, že musí někoho zmlátit, ale ví, že kdyby to dokázala, že se o sebe vlastně dokáže postarat, to je vlastně hodně pozitivní, že jo? Jo, tohle je takový jako trošku téma, který mi tak jako trošku smrdí s tak, jako takovou tou jako komercí, tyjo, že pojďte dělat bojový sporty a pak se uchráníte. Jo, tady bych jako chtěla říct, že to je úplně strašný nonsens. Že jako, jako já, řekněme, že mám prostě jako nějakých pár let jako za sebou bojových zkušeností. Ale rozhodně, když by prostě jako na mě chtěl, nedej bože, jako někdo zaútočit, první, co bude, budu utíkat pryč hodně daleko. A ještě vlastně, jako, než se dostanu do téhle situace, tak budu přemýšlet nad tím, jak se do ní vůbec nedostat. Protože když se to tak jako vezmeš, tak když já mám nějakých okolo 60 kilo, tak stejně těžký chlap, tak já mám prostě nějakých 70% prostě jeho síly. Jo. A pokud to samozřejmě nebude nějaký jako týpek, co se jako sotva zvedl jako z gauče. Jo, takže a teď si vím, že prostě jako 60 chlap, jako kilových chlapů zase jako tolik neběhá, že jsou jako obvykle třeba jako větší a takovej chlap, který už prostě jako mě chytne za rolí, tak já už neudělám jako skoro nic.
Jo, takže jenom bych chtěla trošku jako... Hele, na druhou stranu mě napadlo, ale že pořád máš nafízováno díky těm tréninkům, protože z mýho pohledu jsou bojový sporty jedny vůbec z nejnáročnějších jako sportů na fyzičku. Takže když už se dáš na ten útěk, tak fakt utečeš. Jako nejlepší utíkat, ale říkám, ještě lepší se do toho vůbec nedostává, tak to bylo jenom jako takový, že prostě i když prostě to žena začne dělat, tak ať si nemyslí, že se potom jako stoprocentně ubrání. Je to takový trošku zavádějící, ale rozhodně, když máme jako takovou tu křehkou, krásně ženskou ženu, tak ty bojové sporty dokážou podpořit i tu opačnou polaritu u těch žen. A právě jako ta žena získá i tu pevnost víc jako té vůle, sebevědomí určitě, což jako je důležitý, jak jsi říkal. Mně tam přijde vlastně jako super ta rovina toho, že podle mě ta žena právě staví na nějaký tý sebedůvěře, ale jako hodně s tebou souhlasím a taky vlastně ti dám zapravdu v tom, že je spoustu takových jako dogmat, až možná, dejme tomu v dnešní době, hodně polarizace toho, že se třeba dělají z žen hodně ty hrdinky. Jo? Ať už je to v těch filmech, je to poslední dobou jako hodně moderní, jo? Že ty ženy jsou taky ty válečnice a ty, teď nebudu jmenovat nějaký ty filmy nebo tohle. A ono to kolikrát jako fakt jako mate. Jo? To může si myslet jako člověk, že natrénuje něco jako u televize, ta realita je potom samozřejmě úplně o něčem jiném, takže nějaká fyzická dispozice tam prostě pořád je jakoby daná, no, samozřejmě. Hmm. Filmy prostě matou. I filmy pro dospělý matou. Všechno nás mate. No, ale i nějaký konkrétní bojový umění nebude něco jako vyzdvihávat, jako konkretizovat, ale jsou takový typy, jako, já jsem teď na to viděl věc, která mě opravdu jako vyděsila, jo, já říkám, nebudu jmenovat, ale lítalo to hodně po internetu, už to bude nějaký měsíc, možná i rok, a jako vypadá to tam, že za 2 měsíce ani ne, tě naučí jako online div, ne, prostě a rovnou si založíš prostě svůj gym a rovnou prostě povedeš ty lidi a budeš předávat a učit je právě tenhle typ jako toho nebojte se proti noži, nedej bože, prostě, jak někdo tasí kudlu, tak prostě myste pryč, jako, nebudete jako... Když někdo tasí kudlu, tak ty musíš tasit ganu. No, to je taky, ale jako napovážím, jestli taky nemá strčený hoška někde za páskem něco úplně jiného. Že člověk má pocit, jo, tohle jsem proti toho gumovýmu to vždycky šlo, jo, a div se na to netěší, aby jako v ostatním ukázal, jak to zvládne a pak se diví, jaký to je fofor. A tak on prostě jako ta reálná stresová situace udělá to úplně něco jiného, že jo. Vem si to, Tomáš, jak ty si říkal, že jsou ty lidi, ty zápasníci nadělený na zápasový typy a tréninkový typy. To prostě jako v tréninku jako zářej, všechno super a pak jde do zápasu a stuhne. Teď to má prodat a stuhne, stres, stuhne, hotovo, nazdar. Takže Já jsem byl v dětství jako hodně průserář, co se týká jako rvaček, já jsem se rval fakt furt, ale pak jsem zažil reálnou situaci, 2x na mě někdo vytáhl nůž, jednou mi ho dal přímo na krk a dalo by si, že jsem se fakt jako posral, ne jako doslova, ale opravdu jsem prostě stuhnul, nemohl jsem se vlastně jako ani pohnout, frajerovi jsem fakt tu peněženku dal, frajer utek a ještě jsem se nemohl několik jako vteřin potom vůbec jako hejbat, jsem byl úplně paralyzovaný. A jednou se mi stalo, že na mě frér vytáhl bouchačku a namířil mi jenom jako na koleno a úplně ta samá situace. Jo? A do té doby můžeš jako rozdat, kolik chceš jako ran a myslet si, jaký jsi drsňák. Ale když se prostě dostaneš do pozice jako se zbraní, tak jako najednou je to fakt úplně o něčem jiném. Jo? A to já nevím, jestli to v té době byla plynovka, jestli by mě říznul, neříznul, ale najednou prostě cítíte to ostří, už jenom to jak opravdu jako tlačí. To už jako se bojíte jako pohnout, že s tím fakt jako šmikne. Je to fakt zvláštní. Jo. A nejzvláštnější pocit byl, když jsem ještě tady toho člověka, který mi držel tu kudlu na tom krku, potkal asi za 2 roky. Ten obličej se vám takovým zvláštním způsobem jaký otiskne prostě jako do hlavy, jo. Že prostě vy ho vidíte. A no, má nastal takový flashback. Já jsem byl úplně paralyzovaný. A paradoxně jsme byli ve skupině třeba 3-4 lidi, kdyby řekl, hele, ty, tam je ten zbytek mě kdysi prostě na republice jako okrat a tady to. A hopsli jsme na něj, tak se jako mohl být taky frajer jako rychle vyřízený, jo. Ale ani jsem to jako neřekl, jo. Jakoby prostě vůči někde ve mně byl prostě otisknutý nějaký jako strach z toho člověka, že prostě buď je všeho schopný, nebo jsem si tak pamatoval tu paralýzu, ona se mi projevila znova. Stalo se mi to už jednou, když mě když někdo zmlátil, schodil mě z kola, když jsem byl ještě dítě a odjel na kole, to samý. Já jsem ho pak potkal někde prostě venku, taky jsem jako zatucha a teď jsem byl s těma rodičem, mohl jsem říct, to je ten pán, co mě ukradl to kolo. A on se na mě tak ještě jako hnusně podíval a to úplně funguje, kdyby si mě pamatovali taky jako zkus něco a člověk najednou úplně jako se stáhnul. Myslím, že lepší, než se hnát za nějakou pomstou, ale kdo tohle prostě jako nezažil vysloveně fakt jako v reálném životě, to, že bude ohrožený nějakou takovou zbraní, tak jako do té doby si může jenom domnívat, že by nějak jako reagoval. To se skutečně natrénovat prostě nedá. Jako. Hele, já třeba jako můžu říct, že když mám prostě za sebou nějaké jako ty zkušenosti, tak teď nedávno jsem byla, ono to je asi nějaký jako rok zpátky, jenom někde jako na zastávce a někde asi
já nevím, kolik to mohlo být, prostě 20, prostě 30 metrů ode mě, prostě fakt daleko, tak se tam začaly handrkovat nějaký jako týpci a já už ani nevím, co to bylo za situaci. A já už jenom tady z toho jsem jako stuhla, jenom z toho a to se mě to vůbec netýkalo. Jo, a teď už tam prostě jako běžely jako na pozadí nějaký myšlenky, ježišmara, doufám, že se do toho nebudu muset nějakým způsobem jako zaplíst. No, takže už jenom prostě ta přítomnost u takovýhle jako vyhrocený situace na mě zapůsobila, takže ne, zase nevím, co by se stalo, když by šlo jako o přímý ohrožení mě. Asi si myslím, že by to jako mohlo být jako i něco jiného, těžko říct. Ale ten člověk není zvyklý na tu situaci, tak je to prostě... Někdy se mi stalo mnohokrát v životě taková věc jako druhýho typu, a to je to, že ženy si myslí, že protože jsou ženy, že se jim vlastně nemůže nic stát, jakože každý chlap přirozeně ctí nějaký určitý kodex, že prostě na ženy se nešahá, nebo že si ženy nebijou, něco takového, a když pak nastane nějaká mela, tak kolikrát ty ženský jsou nejhorší, co tam může být, protože oni tam hystericky poskakujou, někoho odtahávají, nebo nejde bože na to druhýho skočí, tahají ho za vlasy nebo takhle. Potom to kolikrát jako slíznou taky a jsou tam vlastně jako nejhorší, jo? Kdyby to nechali vyřídit ty chlapi nějakým způsobem a nezasahovali do toho, myslím, že by udělali kolikrát jako líp, než kdyby se snažili roztrhávat jako dva bejky v sobě jako zakleslí nějakým hysterickým způsobem. Stalo se k něco takového, měla jsem nějakou zkušenost, že se jako roztrhávala třeba nějakého partnera bývalýho nebo něco takového při nějakém konfliktu takhle hysterický. Ale jako já si žiju takový nekonfliktní život, že tyhle ty situace šly vždycky úplně mimo mě. Já opravdu jako za celých těch jako za to desetiletí, co se věnuju jako těm bojovým sportům, jsem nikdy nic jako nevyužila v jiný situaci než v tom zápasišti. No a i když, jako když jsem jako tak jako za začátku, teď tam naroste to sebevědomí, že jo, jak se říká si, jo, já vyšla na nějakou prostě diskotéku tam udělat nějaký prostě jako bordel, já to chci vyzkoušet, chtěla bych se někde poprat, ale nemám to v sobě, no. A když jsi měla takovýhle tenhle prvotní takový ego nástup v podstatě, jakoby, takový to čerství, to sebevědomí nastartovaný, než se jako kultivuje. Tak už 2 měsíce dělám bojový sport. No, ale a koho jsi chtěla jako takhle jako vyhledávat v úvozovkách? Chtěla jsi zbít nějakou holku nebo kluka? Nějakou čupku. Jo, ženskou, jo? Nebylo to jako jo, s trapním jo. Tam nějakého chlapa? Ne, to ne. To jsem jako spíš jako po těch jako holkách, no, bych koukala asi. Já mám takový i zvláštní pocit, že ono samozřejmě výjimky jsou, jo, protože se dočteme koliká jako v novinách a takhle. A přijde mi to teda hodně komický, jo, když potom nějaký týpek, takový nějaký zloděj vleze do baráku nějaký zápasníci nebo tohle toho, jako, jak potom vypadají ty frajeři. Takže jako výjimky určitě jsou, ale spíš mám pocit, že pokud ať muž nebo žena v sobě má nějakou takovou jako zápasnickou kvalitu, že to prostě vyzařuje z očí. Jo. Samozřejmě říkáš, že to poznáte na uších, že jo? To kdyby náhodou nikdo nevěděl, tak jako chlap, který má fakt ty karfilový uši, jak jsem prostě jako nebuďte drzí, jako nevyplatí ale se. Ale počkej, jako k těm karfilovým uším to koděla, hele, jsem viděla jedno video, jak nějaký frajeři prostě takhle jako ucho mezi prostě flašky a pláska prostě. Já jsem se vždycky bál, že budu mít třeba zlomený nos nebo něco takového, jo. A pak, když jsem se tomu začal nějakým způsobem vydat, tak fakt nechceš karfiol, jako na rypák sereš, ale ty uši to prostě ne, jako to je hrozný. Ale nebyla nikdy jako příznivec, nebo třeba páskem přes uši se taky dělají. Taky už jsem byla jako u toho, no. Ale ty karfiol, jako není to podle mě jako nic hezkýho, no. Já si pamatuju, že jednu dobu byl takový jako blbej trend, že já nevím, kolik to je let zpátky, ale hodně se nosili nějaký určitý jako značky hadrů, jako bojový styl, jo. A ono kolikrát jako kurt, já jsem vyrůstal v té Praze, jak ono to byla spíš jako taková pozvánka, jo, že mi to i kluci říkali jako já jsem to teda nikdy nenosil, ale jako tak jsem to jako vnímal, jo. Ty nosíš tady tu značku, tak ty serváč, tak pojď jako prát, že jako hodně s tím spíš provokuješ jako by druhý lidi, jo. Mě to kámoš ty taky říkal, já mám na autě třeba jako na zadním skle prostě jako svůj gym, kam vlastně jako chodím, že jo? A on říká, si furt koleduje, říkám, ne, já přece propaguju, jako dělám jako reklamu svýmu gymu, ne, protože prostě mám rád ty lidi a chci, aby byl třeba známější nebo tohle. A on to pořád bral z tady toho jako úhlu pohledu, jako to je akorát tak, aby si někdo z toho auta vytáhl nebo něco takový. Říkám, tak pro mě to je jako reklama, že jo, rád propaguju svůj klub, že jo, v tady tom. Jako souhlasím, no, akorát prostě jako možná opravdu jako existují pořád lidi, kteří si na sebe vezmou prostě jako tu značku. A opravdu jako ty konflikty jako chtěli vyhledávat. Mně se hrozně líbil nějaký článek, já už nevím, kdo to psal, byl tady na Facebooku, jako jak byli zápasníci dřív, že jo? Takže dřív jsi jako hodně rozbil hubu, pak se hodně se spral, pak se
snažil zlepšit, vyhledal si teprve nějaký gym a to, a pak to bylo, jak to chodí v dnešní době, že jo. Takže první je se komplet vybavit, že jo, to je klasika, takže a všechno ideálně od nějaký prostě topový značky, aby to bylo co nejvíc vidět. Všechno od stejný značky, aby to bylo sladěný. Přesně tak. A já to říkám dotyka, že já chodím hlavně na ty fotky, že ten trénink ani není tak nějak úplně jako pro mě. Já to mám úplně to samý. Teď už jenom na fotky. Já si říkám, je to taková insta štětka. Jako. Teď máme nějaký výpadek, teď tě vůbec neslyším. Dobrý, halo, halo. Halo, halo, halo. Ajaj. Teď kde no. Tak, Sandra to bude muset dát trošku jako do pořádku asi, aby nás začala slyšet, protože jestli vidím dobře, jak má bezdrátový sluchátka, ale bohužel jí to asi jako neřeknu, že? Když mě neslyší. No. Co s tím? Sluchátka asi, že jo? Jiný, no. Nabít sluchátka, nabít. Nebo jiný. Uvidíme. Co zkusíme, neskusíme, no. Tohle se omluváme, tohle nás nemohlo napadnout. Ale já tady zkusím napsat... Ty kterou... mě slyšíš? Mně mikrofon funguje? Mhm. Uh-huh. OK, tak tohle to nechápu vůbec. Myslím, že máš vybitý sluchátky. A, tak jsem slyšel sám sebe. Tak protože jsem to teď přehodila na to. A už je to dobrý? Slyšíš se dvakrát? Ne, už je to dobrý. V pohodě. Tak je to v pohodě. No, tak je to OK. Dobře, tak já jsem to... Nevazbí to, je to dobrý. Jenom jak jsem začal mluvit. OK, dobrá. Tak je to v pohodě. Možná jenom když začnu mluvit třeba po delší době, že to jako chytne, ale to je OK. Hele, já jsem zapomněl už, co jsem chtěl říct. My jsme se volili o nějakých oblečeních a o tomhle. Pojďme se vrátit trošku k tomu tréninku. Mě by zajímalo, jestli jsi vnímala odlišný přístupy třeba trenérů, protože ty jsi nevyzkoušela jenom jednoho, že jo? Ty jsi vyzkoušela i v zahraničí, dejme tomu nějaký, nevím, jestli přímo kempy, ale vlastně by se to dalo říct, že jo? Ty jsi byla v nějaký reality show, by se dalo říct, že jo? Ohledně bojových sportů. Tak vnímáš rozdílný přístup těch trenérů třeba, že by některý jako k těm ženám přistupoval jako specificky, anebo ten trénink je vlastně jako úplně stejný a ty ženy se trénují vlastně stejným způsobem jako ty muži? Hele, určitě jako s trenérama, se kterýma jsem se potkala, ať to byly trenéři, který byly moji osobní, nebo třeba jako na té soutěži, tak ty trenéři si uvědomují, hele, se ženskýma to je prostě úplně jiný. Jo, ty prostě jako se trénují jako jinak, ty prostě jako do toho tam vnášejí jako ty emoce a je to rozhodně jiný. No. Ale co mě třeba jako přijde takový trošku zajímavý, s čím se tak nějak jako setkávám a tak nějak jako pozoruju, že jako ty trenéři, ty svoje svěřence, ať jsou to ženy, nebo jsou to jako ženský nebo mužský svěřenci, tak je takovým jako zvláštním způsobem jako chtějí vlastnit. A jako pracovat jako na tom svěřenci jenom jako oni a nikdo jiný by se do toho neměl plíst. A tohleto jsem jako začala vnímat ve chvíli, kdy jsem samozřejmě prostě jako u mých trenérů tam ze začátku byly nějaký jako i projekce jako projekce otce, což si myslím, že je úplně jako běžná záležitost, takhle když má jako nějaký svěřenec toho svého trenéra, tak si na něj jako třeba naprojekuje jako ten vzor otce, který by potřeboval. No a ono tam funguje i nějaká jako protiprojekce. To mně přijde jako taky docela zajímavý. Takže když jsem tak nějak jako začala růst a začala už jsem prostě jako mít svoje jako myšlenky, tak tam se mi to jako s trenérama začalo třískat. No a potom jsem zjistila, že jako já už nemůžu vlastně patřit pod žádného trenéra, který prostě bude chtít udělat tohle a nebudu moc jít dál. No, že už je to potom... To je taky hodně individuální. Co třeba ženy trenérky, já vím, že jich pár je, ale taky to je asi poměrně vzácnost, že jo? A jak si myslíš, že by to bylo, kdyby ty ženy trénovaly spíš jako ty ženy nebo muži? Jak myslíš, že to je... Jestli by to bylo v něčem třeba jako lepší, protože co je asi všeobecný problém, o kterém se bavíme poměrně často, nebo my jsme už na to jeden pořad měli, který tímhle byl
mimo jiné vlastně jako základem, je, že vlastně z těch žen se opravdu postupem času stávají více jako muži. Ani ne po té fyzické stránce, ale hodně po té psychické, protože právě trénují něco, co je do těch spojových sportů jako hodně důležitý, ale je to většinou doména právě toho, aby muž byl mužem, a to je právě ta pevná vůle, nějaká disciplína. Od toho byly třeba i vojny v úvozovkách, když ještě možná měly smysl, že jo. Ty ženy měly, dejme tomu, nějaký domácí práce nebo nějaký, jako i na těch základkách učili se vařit, a myslím, že to nebylo vlastně jako na škodu, jo. Ale u těch kluků to bylo vlastně něčím jiný. Tak v čem si myslíš, že tady to, jestli by to mohlo třeba řešit, jako kdyby ty ženy... Já bych řekla, že trenérka pro nějaké jako hobby kondiční jako sport, tak úplně super. Jo, že prostě zase, já bych to viděla jako z toho hlediska, že si ten svěřenec tam může prostě jako vyřešit nějaký prostě jako zase vzory tý svý jako matky. Stává se to, jo. A i prostě jako s nějakýma mýma svěřencema to prostě jako to vidím. No, ale určitě si nemyslím jako, že samozřejmě můžou být jako ženský, který jako dobře trénují jako ty výkonnostní, jako ty sportovce. Ale když se budeme bavit jako o těch bojových sportech, tak si myslím, že prostě jako to zápasení a prostě celkově vrcholový jako výkony, že to není ta ženská doména, že už prostě, aby ženská tohle to dělala, tak musí být nějakým způsobem třeba jako depolarizovaná, nebo ta její mužská polarita, nebo prostě ten vnitřní muž jako je na ní moc silnej, že jí svým způsobem jako zaplavuje. Jo, takže cítím v tom nějaký jako disbalanc. Jak říkal můj trenér Míša Hořejší, ženská má být v kuchyni a vařit. Jako já svým způsobem si říkám jako, ale možná to. Hele, já to vnímám jako, protože mám spousty žen, většinu by se říct, že mám spíš třeba ženy, co se týká jakoby klienteli, co ke mně třeba jezdí na konzultace a podobně, tak si myslím, že tam je hlavní rozdíl, jestli ta žena je do toho natlačena, jako že ta společnost to tak jako určuje, jako že ty patříš k té plotně, anebo jestli ona si to vlastně sama zvolí, že u té plotny prostě chce bejt, protože jako, ne, že to vnímá jako povinnost, ale že to vnímá, že ona se vlastně jako navrátí ze svého vlastního rozhodnutí do té polarity té ženy a vlastně si to začne jako užívat. Jo, a či to nemusí začátku dávat jako vůbec smysl, no, může jí to strašně štvát nebo něco podobného. To si myslím, že tam je důležité, jestli nám to jako zvnějšku jako indikováno, jako že to musí někdo jako dělat. To mě taky štve spoustu věcí, nebo štvalo, co jsem měl jako být povinný dělat jako ten muž. Jo, a řekl jsem si, já to prostě dělat nechci, jenom protože to tady určuje společnost, nebo i já jsem si dělal v tom neomezovaný, jsi chlap, tak musíš dělat tohle, tamto, tady, to jako proč jako musím, jako kde je jaká svoboda? S tím úplně naprosto souhlasím, jo, a když jako jsem na nějaký jako té svojí ženské cestě, tak jako k plotně se mi stejně nechce, nechce se mi vařit jako pořád prostě, maximálně jako o víkendu, ale spíš jsem tím chtěla říct, že prostě jako ta žena na ty úplně prostě jako vrcholový výkony jako úplně stavěná není v tom továrním nastavení. Jo, jsem si právě chtěl zeptat, jo. Zkusme se dotknout trochu jiných sportů. Napadá ti nějaký jiný sport, kde by žena byla ve vrcholový formě, to znamená jako opravdu jako byla top v nějakém druhu sportu a přitom nestrácela zrovna jakoby tady ten druh jako tý svý ženskosti? Hele, já si právě jako říkám, těžko říct, protože když už je to sport, jo, když už to je sport, když to není pohybová aktivita, ale je to sport, tak už tam jde o nějaké soupeření, poměřování, nahánění cílů, prostě výkony, jo, a už tady tohle to prostě jako mi tam úplně tolik jako neladí, jo, ale když to je ta pohybová aktivita, tak hele, třeba tanec, to je prostě úplně jako úžasný. To naopak velmi podporuje tu ženskost a já teda jako sama jsem začala tancovat, protože tanec jsem milovala vždycky, teď mám na to konečně čas a je to úžasný. Baví mě to, je to i fyzicky jako náročný, ale je to třeba teď v mém podání jenom pro ten pohyb jako takovej. A myslím si, že když už bych tam do toho prostě narvala a nějaký cíle a teď musím a tohleto, tak už mě to zase naopak bude jako stahovat spíš jako spíš k tomu mužskému. Jo? Dá to smysl trošku? Jo. Mě tam třeba napadá jako příklad za mě, co vidím prostě evidentně, tak buď vidím jako ty latinskoamerické tance, ve smyslu jako opravdu těch společenských tanců, kde naopak vlastně se jako boduje, ale ta ladnost. Jo, tam nemůžeš být tuhá, nebo vlastně tam naopak si myslím, že jako
ten muž trošku jako ztrácí, když se začne věnovat třeba tomu tanci, tak je moc jako ladnej a může mu to uškodit. Nechci jako nikoho se jako dotýkat, že by se jako hodnotilo, že většinou muži jsou takový jako ženštilí třeba, který se věnou tomu tanci. To si myslím, že zase jiný druh třeba tance, který pro muže může být fajn, jako nějaký breakdance nebo něco takového, nebo capoeira, což si myslím, že je taková jako odnož, že se to jako hodně jako vyvstalo v podstatě z nějakých bojových sportů, třeba já jsem zapomněl už na ty údery a tím se to vlastně jako nějak jako potom kompenzuje tím, že je to takový ten battle, že vlastně ty muži proti sobě jako válčejí tím tancem, ale ne tím ladným. Ale co mě k tomu přišlo jako takový možná zajímavý úhel pohledu, tak si myslím, že u toho muže ve finále je právě zase ta anima hrozně důležitá, aby v těch bojových sportech jako pronikl, že ona má právě ten cit. Jo, konkrétně se podíváš třeba ať na toho Jirku Procházku, nebo třeba toho konkrétně toho McGregora, takový ty jako nejznámější pro nás, tak oni jsou přece zvlášť nějakým specifickým stylem, který je v podstatě ladnej. To nejsou takový ty roboti, co do toho vlítnou, ale tak jakoby jako plujou, jo, v tom flow. A to si myslím, že je ta anima. Že člověk vlastně paradoxně, když překoná toho muže a pak se mu otevře nějaký jako potenciál, který se týká té animy, nějaký citovosti, takže vlastně jde přetavit i do toho sportu. A pak z toho udělat opravdu to bojové, ale umění, že tam ta lednost potom vlastně jako patří, jo. Že a pak může dosáhnout ty vrcholové formy. A druhá věc, která mě napadla už jen tak třeba ty akvabely, že jo. Tam to je vlastně u nějaký synchronizace, nějaký jako ladnosti nějakého třeba pohybu nebo takhle. Takže asi jo, ale je to výjimečný, bych řekl, že ta žena jako na vrcholový úrovni, aby si zachovala svoji ženskost, tak to spíš bude málo sportu. Vrcholová jako úroveň, no, protože jako a zase, pokud to ta žena bude hele, dělat pro ten pohyb samotný a bude si to jenom užívat, tak je to super. A když si to udrží, může být prostě klidně úplně mistrině všeho, ale dokáže se v tom udržet. Ale pokud tam prostě přijde nějaký prostě jako tvrdý trénování a přes bolest a prostě na výkony a teď musíš, jo, tak už si myslím, že už to tam právě jako to tomu bude právě ubírat. Mě napadl takový paradox, že jeden z nejtvrdších sportů je údajně balet. Že, jako, že to je to hodně tvrdý sport. To musí být. Ne, ale jako, prej jako baletky ty odchází jako z toho vrcholového, já nevím, teď bych kecal ty léta, jo, ale jako vlastně vydrží to asi méně než ty zápasnice. No, že jako tam je všechno doháje úplně. Jako. No. Kdo by řekl, že jako balet, že ten jako pro blbečky, můžete si zkusit. No, a teď právě jako jestli ty baletky si dokážou udržet i tu vnitřní jako ženskost, nebo prostě jako, já teda baletku žádnou neznám, takže nejsem schopná vůbec jako se opřít ani o žádné jako příklad. Já si teď nevybavuju, tanečnici znám spoustu, ale že by konkrétně jako balet, ale myslím, že jo, myslím, že jsem měl tu možnost s někým takhle jako si vyprávět a že mi potvrzovala, že to je Brutus teda, a nebyla to teda, ale někdo doby tančil jako Labutí jezero, no, ale možnost máme, on teď známou v Národním divadle, tak možná bychom něco takového, jestli tam teda něco takového je, nebo nevím, jestli konkrétně ne Národní divadlo, ale něco, kde se tam furt takhle nějak jako tančí a dělají nějaké tyhle věci, třeba někoho takhle jako stáhnu do vysílání, můžeme tohle rozebrat. Napadlo mě, když si koukala třeba sama na bojový sport, jestli jsi na ně vůbec koukala a jestli si teda to, jestli si koukala třeba radši na ženy nebo na muže, nebo ti to vlastně jako by bylo jedno. Popřípadě, co tě zajímalo víc na těch mužích a víc na těch ženách, protože co znám já ženy ze svého okolí, tak ty, když koukají na muže, jako na zápasy, třeba moje partnerka, my koukáme spolu, tak já jako koukám spíš na ten boj jako takový a partnerka jako řeší, kdo má jaký kérky, jaký trenky a jaký břišáky, že jo. No. Podle toho i třeba jako říkám, hele, bude sranda, vsadíme si, tak vsází prostě na fotky, že jo. On to je pěkný, ten vyhraje. Říkám, jo. Hele, nevypadá to úplně, že by jako mohl on před, to dej, ten je pěkný, ten to dá. Ty. Hele, já jsem v tomhle tom byla vždycky taková, že jsem ten sport dělala jako sama aktivně a už jsem se neohlížela po nikom dalším. Jo, takže největší chybu, když chce se mnou někdo jako pokecat, tak je zeptat se mě třeba, co si myslím o nějakém jako matchupu. Protože já vůbec nevím, kolikrát neznám ani ty zápasníky. Protože vždycky jsem si hleděla fakt jako akorát svýho. Ale ono to bylo až možná jako kontraproduktivní, protože prostě jsem třeba jako nestudovala ani soupeřky před zápasem. Jo, že já jsem jako nechtěla vidět, nezajímalo, prostě radši si to jako půjdu potom jako odbouchat a možná tam byl i nějaký strach, ale jinak mě všeobecně sledovat ten boj nebavilo nikdy. Ani muže, ani ženy. Občas se podívám na nějakého třeba zápasníka, který jako je můj třeba kamarád nebo jako kamarádka, prostě holky jako znám, tak občas se na něco takového podívám, jako držím pěsti, ale že bych jako si viděla turnaje, tak to neumím.
Ale co se týká desetiletýho tvýho působení v bojových sportech, jak to bylo s nějakýma zraněníma? Protože člověk si řekne, ty jsi musela být omlácená od zhora až dolů, polámaný úplně všechno. Jak ono to je ve skutečnosti? Je to skutečně tak jako nebezpečný, jak to vypadá, že do sebe prostě mlátíte, že musíte po každém zápase být někde jako zašívaný nebo sádry nebo něco takového? A nebo to je různý? Jako? Bych řekla, že to je zase individuální. Já jsem zápasila vždycky na krásu. Hlavně ne do obličeje, prosím tě. Hlavně ne do obličeje. Jako, já si myslím, že mám sama jako celkově dost odolné tělo. Že prostě jsem jako neměla žádný jako velký zranění, nějaký jako třištivý zlomeniny jsem jako měla. Měla jsem jako i ucho tak jako, dost, jako na padrtě, ale to se mi krásně spravilo. A jednou jsem měla palec na noze, se mi urval, jako fakt urval, že mi prostě visel jenom na kůži, to teda bylo nejhorší zranění, co jsem u sebe jako měla. Bylo to hnusný, že jsem hele, během zápasů jsem prostě najednou začala jako pajdat kůl a říkám, ty prdil, co se děje, sakra, jak jsem se podívala jako na tu svoji nohu, proč jako proč mě neposlouchá, jim palec úplně do strany a z toho palce tam čuměla kost. Tak říkám, ty prdil, tak to je konec. Paradoxně. Hrůz, jako šlapu si na vlastní palec, co je, ty? Jo, zakopávám. Takže, jako, občas se něco takového stane, no. Jasně, no, ale kdyby se to jako zprůměrovalo v úvozovkách, tak za 10 let asi jakýhokoliv jiného sportu na takový tý vyšší teda úrovni, když to ta žena bere vážně, tak si myslím, že tam přijdou jako k úrazu stejné věci a je jedno jako čeho, jo. To můžeš při volejbalu dostat balónem a nos máš taky na padrk, že jo, kotníky, vyvrknutý kolena, tyhle věci, to je asi téměř u každého sportu, jo, podle mě, že jo? Ale já si myslím, že třeba mnohem horší jsou ty kolektivní sporty, třeba nějaký americký fotbal nebo rugby, to je prostě úplně, to se ty lidi perasají jako ty kolena jak blázen. To si myslím, že ty bojové sporty jsou ještě docela jako v pohodě, protože tam jako s tím počítáš, co se jako může stát, jsi na to nějakým způsobem jako třeba jako připravený. Ale jako úplně, když věříš jako promíč a teď ti někdo prošlápne jako koleno, to jako nepočítáš s tím každou chvilku, že jo. Víš, že se něco takový může stát, ale nejseš na to připravený. Takže... Já jsem rugby jednu dobu dělal a jako můžu říct, že to je fakt hodně tvrdý sport. Jako, jo? Kolikrát si myslím, že je tvrdší než ten americký fotbal. Jo? Tam přece jenom ty chrániče mají něco za sebou. Ale viděl jsem třeba skvělý film na americký fotbal s Will Smithem, jak vlastně je to v podstatě jako nelegální, ale furt se v tom jako veselé pokračuje, že zjistili, že jako takový vliv na psychiku, ty furt dokola ty otřesy vlastně jako na tu hlavu v podstatě způsobují tak hluboký deprese, že ty lidi páchali sebevraždy jako vrcholoví sportovci. A on to spojoval jako lékařsky s tím, že jako hele, jestli to náhodou není společný s kýma ráma do hlavy. Prokázalo se to, že skutečně opravdu je. To je film podle skutečné události, ale jako je to naše tradice, hrajeme dál. Jako, jo. Prdíme na to, že vlastně na té vrcholové úrovni z těch lidí uděláme v podstatě jako psychopaty, že ty otřesy, a ono to může být i u těch bojových sportů, že jo? Jak si říká, že dostávat furt jako rány do té palice jako non-stop asi taky není úplně zdravý, protože si všim, že ne úplně každý gym třeba preferuje úplně jako fakt tvrdý nějaký sparingy. Si říká, že pak křehne ta brada, že jo? Že vlastně pak stačí míň a snáze jsi jako vypnutá, když už to několikrát vlastně jako by zažila. Tak je to asi jako přístup od přístupu, že? Rozhodně. Já sama prostě jako nevím, jak je to s tou bradou. Říká se to, že ta brada je potom jako skleněná. Otázkou je, jestli prostě už potom jestli tam prostě díky tomu nějakému prvnímu silnému káočku nepřišel nějaký prostě jako stimul jako tady, že prostě to tělo to radši vypne. Víš, že prostě jako že prostě nějaký jako autopilot, který to radši jako všechno zhasne, než aby jako se pokračovalo, ale myslím si, že jako v těch jako bojových sportech jako ty rány do hlavy jako jsou a kolikrát prostě jako kolikrát ty zápasníci jako nejsou úplně bedny, co si budem. Jak které, jo? Jako máme výjimky, že jo? Máme tady jako máme tady skvělý šachisty, vysokoškoláky a různý, jako až by se člověk fakt jako divil, jo? Ono to kolikrát ten vzhled potom mate, že jo? On ten jako takový ten nos kolikrát občas jako budí jako dojem. Jak vnímáš, jak je to třeba u mužů? Já si myslím, že třeba spoustu chlapů dokáže vlastně v tom ringu nebo v té kleci vyhrát právě už tou vizáží. Že jako jsou prostě ty typy bojovníků, nemusí být třeba lepší, ale jako když vidíš, že se tam postaví, nějak jako se ti do toho úplně jako nechce. Takový ten jako neandertalský typ jako toho válečníka. Funguje něco podobného i u těch žen? Jako, že se na ní podíváš a řekneš, sakra, to je prostě přísná jako ženská, protože neznám moc typů žen, který by mě působili takhle jako, tyjo, ta je ostrá, jako na pohled, jo, jako by to nebylo na první pohled vidět. U těch chlapů je tohle jako dominantnější, tak jestli se ti tohle někdy stalo, anebo na tebe jako ženu, jestli ty ženy působí některý tím typem jako
taková hrobařka, tam nejdu prostě. Ale jako takhle, když se podíváme všeobecně na nějaký jako zápasnice, tak, a třeba i naše jako zápasnice, tak to si kolikrát jako řekneš, ty brďo, to je fakt hustý. Ale já jsem zase zrovna takové jako blbej příklad, že proti mě, ať se postavil jako kdokoliv, tak já jsem byla úplně prostě jako zhrozená. Jo, já jsem si vždycky svoje soupeřky, vždycky jsem si je prostě nafoukla, udělala jsem si z nich jako obrovskýho, jako černýho bubáka. Takže jsem je všechny viděla jako strašně silný, strašně rychlý, strašně nebezpečný. Jo, takže takže já jsem vždycky šla do zápasu, já jsem tam měla dva soupeře, prostě tu soupeřku a ještě toho svýho nafouklýho prostě bubáka, tu představu, kterou jsem se musela jako popasovávat. Takže a z mýho pohledu to bylo vždycky jako fakt jako děsivé. To si myslím, že je spoustakrát jako vidět, že některý zápasník nebo zápasnice je vlastně jako překvapená, že vyhraje. A nemyslím si, že to je ani tím způsobem, jo, když tam padne nějaký ten knockout nebo něco podobného. Ale že to, že právě porazila toho jednoho bubáka. Toho, že si myslela, no, jako samozřejmě, jo, myslí být ten přístup jako, jsi nervózní, jo, řekni mi to. Ne, já jsem úplně v pohodě. A ty to vidíš prostě, jak jako vevnitř se to vaří, klepe a ty jako hlavně to nepřiznat, jako, jo, protože jako, co, jako, to není ostuda, že jo, s kým potřebuješ pracovat, buď jako mentální kouč, anebo jako trenér, ty potřebuješ, už jenom vidíš, že tam není nějaká upřímnost, jo, tak jako, jestli mi tady něco tají, jak já ti můžu pomoct, když ty mi to sám, jako, já ti to nebudu říkat, já to vidím, protože tím bych ti to potvrzoval a posiloval. Tak jako oni to bubáku. Častokrát lidi schovávají i sami před sebou, jo, že prostě oni to nechtějí sami sobě jako přiznat a já třeba jako jsem měla velký problém jako přiznat, že jsem vlastně jako strašpitel, že jsem slabá, jo, a to jsou všechno věci, které se schovávaly vlastně pod mojí nějakou tvrdou maskou zápasnice, že jsem prostě silná, neohrožená, tvrdá a postupně jsem se propracovávala i k něčemu tomu křehčejšímu a tam jsem jako ve finále nějak jako zůstala, zjistila jsem, že už nepotřebuju být silná, už nepotřebuju být drsná, už jsem si to jako zažila a tohle to mě jako vyhovuje mnohem víc. Protože jako v mém případě ten bojový sport pro mě jako pro ženu to byla nějaká jako kompenzace z nějakého období, kdy prostě svět byl pro mě nebezpečný a tak já se o sebe musím postarat sama. A vlastně i to byla nějaká moje nevědomá pohnutka, proč já jsem tohleto začala dělat. Já sice jsem si říkala, já chci být prostě jiná, chci být zajímavá, prostě začnu dělat bojový sporty. Ale postupem jako času, to je třeba období jako před rokem zpátky, tak jsem zjistila, že já jsem to měla jako kompenzaci nějakého jako svého jako tématu a že jsem potřebovala ochránit to slabé, bezmocné, které se samodřív nebylo schopný ubránit. No, takže zvláštní, proto i hodně vnímám, že mám vlastně jako blízko, dejme tomu třeba těm zápasníkům, nebo takhle, že jim vlastně rozumím na té mentální úrovni, protože ono to je takhle, nechci říct u všech, ale u většiny lidí. Že skutečně ten impuls k tomu začít ty bojové sporty, ať mužů nebo u těch žen, je právě nějaký komplex nebo něco takového. No. Já jsem byl zakomplexovaný ve všech různých rovinách, takže tam vždycky najdem toho svého zakomplexovaného parťáka a řeknu, je, to já přesně vím, to si pamatuju dobře tady. Jo. No, tam je ten chudísek malý, který potřebuje to bezpečí. Ty tvrdý slupky, no. Ty tvrdý přesně. Slupky. A na koho to hraješ, tady ty ramena, jako to. To mi přijde fajn. Hele, všimla jsi někdy, že když jsi jako žena, no víš, ty nevím, jak bys to mohla pozorovat, kdybys tam vlastně jako nebyla, to asi nedává úplně smysl. Ale jinak asi, že by se muži chovali v přítomnosti ženy jinak třeba na těch tréninzích, nebo už je to tak, že jste si na sebe opravdu jako navykli, takže že už tě brali prostě jako naprostou součástí. Protože já to třeba vidím, i to znám, to je jako všeobecně známý, jo, když máš prostě bandu chlapů, pust tam ženu mezi ně, najednou prostě všichni nebo většina z nich, jo, změní rétoriku, postoj, najednou se hlídají, prostě taková jako komodita. Ale, rozumím, ono si myslím, že to je zase asi jak v který jako skupině. Třeba když jsem přišla do nějaký jako skupiny mužský, kde ten testosteron těm chlapům stříkal prostě jako stranek, tak oni tu ženu, mi přišlo, že prostě ženskou vůbec nevnímali. Vůbec se tím nenechali jako vyhodit, tam jsem si přišla až jako neviditelná taková, že prostě jako úplně furt ten, protože to jsou prostě ty chlapy, který mají prostě ten tunel, záběr, tak a jdu si prostě proto a tady nic s nýho neexistuje, nějaká ženská vůbec. Ale potom zase skupinka, kam jsem jako chodila jako tahat železo, tak tam prostě jako to byl takový pánský gym, KB5, Pavla Macka a tam, když jako
on mě teda jako přizval, že můžu chodit trénovat do toho pánského gymu a samozřejmě jo, super, prostě můžu mezi chlapy, ale tam jsem prostě úplně jenom přišla a i trenéři mi říkali, tyhle Sandro, ty když se někde objevíš, tak tam to přestane trénovat, tam se prostě začnou flákat, začnou kecat, prostě běž pryč. Já myslím naopak, jako, že ty si strhávají záda, tyjo, samý jako naložím si maximálky jedou. No, ale já jsem, je pravda, že jsem byla taková jako trošku spíš jako rušivý element, takové jako, motáci, tam můžeš jindy. Že ono ti to dělalo radost trošku, ale uznej. No to si ty. Že? Jediná ženská prostě jako v chlapském gymu. Prostě, hele, sebedůležitost mi vystřelila do vesmíru. Já si pamatuju, že jsem chodil do gymu, který byl dokonce byl největší v tu dobu vlastně jakoby v Praze, na Želivárně, on pak už jsou asi i větší konkurence, ale v tom byl jako největší a jako fakt, mě to už v té době přišlo jako komický, že tam podle mě chodili ženy, které nechodili cvičit, ty si chodili fakt vystavovat a neobalit ty trenéry nějaký, jo, protože ty už tam byly jako ty jako korbičky, tak si vždycky zaplatila toho nejhezčího a teď po ní chtěla, aby dělala nějaký dřepy, jak byla trošku jako nasraná, že ještě se z ní neposral, ale jak se na to i jako vymoudili, jo, ta prostě to fakt bylo, já nevím, no, bylo to zvláštní, to přišlo až potom jako komický, kam tak jako chodím do fitka cvičit, anebo se předvádět v úvozovkách nějak. A tak bude jako zase fitko a fitko, no. Čím víc to bude takový to naleštěný, vyvoněný, prostě jako fitko krásný, tak tím i víc prostě tam přijde jako žence taky ukázat. Ale jako, kolik žen máš prostě v takových těch garážových, hnusných prostě, kde máš fakt jenom ty železa? Tam prostě ti ženský jako nebudou moc chodit. Tam to smrdí. No. To je pravda. Tady si k tomu můžou dát, já nevím co, smutíčko nějaký teď z 300 druhů a střijat temínka, solárčičko potom. No. Ale já solárko taky rád, jako jo, pardon. Jo. No jasně, já tam chodím meditovat. Do solárka. No jasně, já tam fakt jako krásně vypnu, prohřeju kosti, zejména když je chladno, já to mám fakt rád prostě, jo. Ani to fakt není o tom, že bych byl opálený, ať člověk prostě jako se cítí líp, když je takový jako snědější samozřejmě, že jo. I líp vypadá, tak jako fakt to mám rád, já se tam fakt zamedituju prostě, se tam zavřu do té rakve, vypnu hlavu, proberu si tam nějaký jako důležitý věci pro mě třeba a mám jasno, se tam chodím nechat osvítit. Pro mě super. Osvícenec. No, jasně. Chodíš nechat osvítit, tak to takhle jo. Jsem dosáhl svého osvícení, se furt lidi ptají, žádný tajemství, choďte na solárko pravidelně. Já jako nedávám tomu, co dřív jsem to jako hodně měl, třeba co jsem ztrácel partnerky, protože jsem byl dětský idiot a partnerky mi hodně kopaly do zadku, protože to zjišťovali poměrně jako snadno, co jsem za idiota, tak pak to bylo to, jako musím získat zpátky za každou cenu, že jo. Takže jako jí to hr. Fitko, solárko, úplně nejlíp, jako já nevím, úplně se něco ze sebou prostě udělat, aby potom jako litovala, až potká toho novýho járu. Což samozřejmě jako nefungovalo někdy dlouho, protože to je jako motivace zvnějšku, že jo, ne ta vnitřní. Ale jako pak jsem si k tomu došel, pak jsem řekl, jako když mi 15 ženských v mém životě říkali všechny to samé, tak na tom asi něco bude. Jo? A začal jsem na sebe opravdu pracovat, ale už jsem to nedělal pro ně, ale pro sebe. Říkám, ale asi by nebylo na škodu, kdybych se trošku nad sebou třeba zamyslel. Ale možná zpátky zase k těm bojovým sportům, že? Nebo k těm bojovnicím jako takovým. Zmiňovala jsi, že teda žádnou změnu si nějak jako v úvozkách nevnímala, nebo to bylo jakoby individuální, že by se ty muži v přítomnosti těch žen teda chovali jako trošku jinak. To si říkala, jak je asi individuální, viď? Uh-huh. Hodně podle těch lidí jako na tréninku. Pokud to byly třeba často hodně, jo, profi jako zápasníci, tak říkám, tam jsem si prostě přišla úplně skoro jako až vzduch. Ale když už to bylo nějaká prostě třeba jako víc taková jako kondičnější skupinka, tak tam už to bylo prostě jako nějaký jako víc takový friendly, víc si tam jako toho všímali, jako tý přítomnosti jako toho ženského elementu, ale zase je to prostě jako skupina od skupiny, no. Zkusíme to super v obrácení sloutku, než jsme vlastně začali, kdyby si mohla říct něco negativního, dejme tomu, čím ti jako neprospěly třeba bojový sporty, zkušenosti, a neberme to z toho pohledu, že teď už to všechno bereš jako zkušenost, jo. To chápu, to je fajn, ale jo, zkus přetočit třeba nějakou dobu jako zpětně, čeho si třeba jako v nějakou dobu jako litovala, jo, co by ti třeba ty bojový sporty z tvýho úhlu pohledu mohly třeba jako vzít, anebo ti jako zkomplikovat třeba zbytečně život. No, tak určitě mi ty bojový sporty komplikovaly. Blokovali mi nějakou ženskou energii. Protože
A ono to mělo souvislost prostě i s nějakým jako sexuálním žitím, prostě celkovým jako nastavení, kde jsem prostě byla fakt jako, já jsem byla vyloženě taková ta dřív zápasnice jako mužatka, kdy prostě nafouklý ramena, prostě i prostě taková jako takovej jako chlapský pohyb, chlapský vyjadřování, jako všechno. A hodně i to zasahovalo do nějakých jako partnerských jako vztahů, protože já silná prostě mačoženská, tak jsem vedle sebe potřebovala prostě ještě silnějšího muže, než jsem byla já, jako z mýho pohledu. Takže prostě já jsem ve všech, jako ve všech, to úplně říct nechci, ale většina mužů mi nepřišla jako dostatečně mužská na to, abych prostě jako s nima nějakým způsobem cokoliv měla. A tohle to beru jako takové, jako byl to průser, já jsem prostě jako nebyla jsem teda jako sama nikdy, vždycky jsem si sehnala nějakého jako by to zápasníka nebo vojáka, to byla prostě úplně moje krevní skupina. A dřív jsem to vyloženě potřebovala, samozřejmě, že když tam byla vyhledávána nějaká taková autorita, tak to poukazovala na nějakou jako ještě nespracovanost nějakého otce, že jo? Takže father issue jsem si tam do toho projikovala. Takže ty partnerský vztahy to ovlivňovalo. No a potom jako celkově jsem se necítila sama dobře ve vlastním těle. Tlačila jsem to pořád na výkony, svoje tělo jsem srovnávala vždycky s tou mojí topovou formou, která byla vyschazovaná v zápase, to bylo vždycky krásný. To bylo krásný, když jsem prostě měla tam trošku jako ty buchánky jako na tom těle, to bylo úžasný. No a potom vlastně mimo tu topovou jako formu, tak to už to zase bylo špatně, že jo? Tak moje tělo se mi nelíbilo. Potom to přelinulo i do nějakých jako problémů s přijímáním potravy. Takže tohle to bylo asi takový jako, a potom samozřejmě nějaký přetěžování těla, ale to prostě jako sportovci jako to mají, no. Takže nějaký jako chronický přetěžování a průšvy. Ale hodně to vnímám jako na té bázi toho energetického nastavení, že jsem opravdu byla fakt takový jako chlapák. Ta ženskost tam byla schovaná, říká, já jsem tady taky, ale jsem ji neslyšela. Tam byl prostě ten chlap, který to všechno přemlátil. Ale vlastně potom, když jsem tohleto opustila, začala jsem se věnovat i té zanedbané složce, tak teprve jako po tomhleto můžu říct, já jsem prostě spokojená s tím, co mám. Kdyby si, já vím, že to je jako blbý takhle vařit z vody, protože to si těžko člověk vlastně jako umí představit, ale možná ti tam nějaký obraz třeba přijde, nebo ti něco napadne, kdyby ses nedostala tehdy nějakým způsobem, určitě ne náhodou k bojovým sportům, co myslíš, jak by směřoval, nebo jak by vypadal třeba jakoby tvůj život? Protože pro někoho to může připadat, že to je špatně. Oni do tím říct, no chudáku, ty si tak jako hodně posílala toho anima, pak si měla problémy se stravou, dokonce problémy se vztahama. No ale z druhé strany ti někdo taky může říct, no nebej to, že se začala věnovat těm bojovým sportům, tak si taky mohl skončit třeba na drogách, nebo v oběšenání na stromě, nebo něco takového, jo, že to ne vždy na první pohled, co někdo může říct, jako, že to je špatně, tak on to vlastně ve skutečnosti mohlo pomoct. Co myslíš, kam bys směřoval tvůj život nebejt třeba těch bojových sportů, jen tak fantazii pust? Nebejt bojových sportů, tak to určitě budu tlačit někam jako skrz jiný výkony. Byla by to nějaká kariéra nebo nějaký jiný sporty, ale určitě bych jako to zase tam valila skrz, jako, skrz toho anima. Prostě skrz tu chlapskost a prostě nějaká manažerka, která by zkosila celý tým. Něco takového možná. Jo, takže ono je jedno, jestli to jsou bojový sporty, nebo jestli by to bylo jiný odvětví. Ale prostě ten můj animus, který mě vlastně přehlcoval, ta silná jako mužská energie, tak ta mě prostě drtila prostě jako dopředu. Tahala bych to někam na výkony, někam prostě, abych jako něco dokázala, abych se nějakým způsobem zviditelnila. Myslím si, že tam taky nějaká jako kompenzace jako byla potřebná, takže tímhle s tím způsobem. A to ještě, než jsem začala dělat ty bojový sporty, tak jako mi jako lidi říkají, ty jsi jak chlap. No. Víš, to je možná výhoda, že u těch bojových sportů to vlastně člověk je s kým nedonej jako v kontaktu, tak si to má možnost vlastně dřív všimnout, zatímco třeba kariéra nějaký političky, nebo když to někam jako dotáhneš jako daleko, tak jako ti může paradoxně trvat ještě jako díl, jo, protože on je ten animus vlastně jako schovaný.
tady vlastně u těch žen je docela jako projevený, mají možnost jako s ním být jako neustále vlastně v kontaktu. O to je pak takový jako zvláštnější, když se ta žena uvědomí, řekne ty vole, jako, že to tady bylo furt, jako, denodenně jsem se vlastně utkával s tím animem, by se dalo říct, že jo. Ale potom, když je to ještě potlačený, nedej bože schovaný právě za nějaký úspěch, jako, že už něco jako dosáhneš. A to je jedna z věcí, které jsem říkal, že to je vlastně vážím nejvíc. Už jenom ten krok, jo, ať by si vydržela, nevydržela, to je úplně jedno, kam potom bude směřovat už tvůj život. Ale jenom ten moment toho, že vlastně si byla schopná odejít vlastně jako v úzovkách na tom vrcholu, jo, nebo v ten daný moment, kde si jako byla, tak to prostě bylo jako ten boom, i kdy to MMA právě šlo hodně nahoru, hele, jako takový to flow a ta sláva říct si, hele, rozumím, ale teď mi to prostě smysl nedává, teď chci hledat sama sobě a jedno, jestli se tam vrátíš nebo nevrátíš, ale je to nějaká zkušenost, kdy si začala prostě poslouchat nějakou jinou část sama sebe, než jenom toho anima. Neříkám, že by tam do toho ještě asi nekecal, ale už jako si tam s někým aspoň začal dialog nějaký. Jako, já si myslím, že prostě tím, že jsem měla nějaký problémy jako s bulimí a to byl ten prvotní jako krok, kterým já jsem... To byl pro mě ten iniciátor, proč já jsem se začala zajímat sama o sebe vůbec. Jo, a tu bulimii jsem měla díky těm bojovým sportům, protože jsem furt prostě jako drtila váhu a potom prostě jsem zjistila, že vlastně ono je docela jednoduchý jako se vyzvracet, když ti jde jako o každej jako gramíček. Mám jako z jedné soutěže, jsem si právě jako tehdy přitáhla. Ale těžko říct, jestli prostě, když bych nebyla v těch bojových sportech, jestli by ten animus nezaútočil nějakým způsobem jako na moje tělo, skrz prostě třeba nějakou jako rakovinu nebo nějaký jako jiný jako zdravotní komplikace. Jo? Protože jako člověk jako častokrát se vůbec nedokáže otočit, než ho něco sekne. Protože... Proč? Pravda, že on je taky plíživý, jo? On je třeba víc vidět podle mě, jako než ta anima. Jo? To je jako nenápadnější u toho muže, i když pro každýho to jako může připadat jako jinak, ale je pravda, že vlastně dokud to je v této formě a ještě to dokonce může níst i nějakou kvalitu po nějakou část toho života, co se týká třeba nějaký fyzický kondice, když to nejde do extrému, tak je to vlastně ještě dobrý. Jo. Většinou ten fyzický problém, který už se potom jako rovná té nemoci, nechci říct, že je pozdě, jo, ale už je to takový, jako od čeho se nedá moc úplně jako couvnout a říct, no jo, tak nějaká rakovina, ježíš bože, jo, v pohodě. A ten animus to dělá fakt často, jo. Já si to kolikrát jako potvrzuji, jo, že dává nám to smysl u té ženy třeba, co se týká vztahových problémů, nějaký dominance, každá žena vyzařuje nějaký určitý druh energie, že to jako nacítíš v podstatě, jak se s ní jako cítíš, jestli vlastně ten animus tě chce jako přerůst, jestli s tebou vlastně jako soupeří o nějakou výhodnou pozici v konzultaci nebo něčem takovým, tak máš jako možnost si toho všímat. A když už nám třeba 5-6 věcí jako fakt ukazuje jedním směrem, že jako to nejspíš ten animus bude, tak pak se jako už jenom na to dopotvrzování ptám právě třeba na ty sny, nebo i na to fyzické zdraví, kde bohužel jdeme často i do těch intimností, jako ve smyslu, hele, a problémy jako ženských partí a podobně, protože tam většinou teda nemu zautočí, jo, že vlastně chce zničit v ženě to, co je nejvíc ženské, to je to, co muž prostě nemá na fyzické úrovni, tak utočí často na prsa nebo na ty genitálie, nebo vůbec oblast v podstatě jakoby toho mateřství, že jako takovýho, nebo ženy nemůžou mít děti potom, problémy s periodou, bolestivá, blablabla, bla, bla, bla. Tam mě mraky samozřejmě jsou mých věcí, co si každý dokáže představit, to může být vyparávání vlasů, jako cokoliv, jako je to žena opravdu, i v té fyzické formě už najednou přestává být skutečně jako žena. Mm-hmm. Takže tam potom už je to, dejme tomu, nějaký druh takovýho jako trošku jako extrému v tady tom. Ale to jsme probrali, co teda ti bylo jako úplně spíš jako ne úplně užitku, jo, z té formy, jako z té jako racionálního úhlu pohledu. Já bych určitě poprosil, jestli máte nějaký dotazy na Sandru, klidně se pište, nestýkte se. Jsou tady zatím jenom nějaký jako dodatky a ženu dělá ženou soucit a schopnost lásky, muže dělá slovo a čest. Na něčem by to asi bychom mohli jako plus minus asi souhlasit, že jo. Držela si vždycky slovo? Jako bylo to pro tebe důležitý a nějaká čest tvoje? Jo, já jako zásadně nikdy nic neslibuju, protože když se dá slib, tak to je neporušitelná jako záležitost. Jo, tak pro mě, takže já neslibuju. Bych tě doporučil hned v terapii, naslibuj 1000 věcí a nedodržuj to. Tak by se s tím prala pěkně, víš, jo, tohle přesně nechci. Jo. A to samý jako nějaká, jako třeba jsem ani jako nelhala nikdy takhle, takže nevím, jestli prostě jako ta čest, jako OK, jako prostě vždycky jsem jako byla přímá, pravdu, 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 pravdu.
A i když jsem třeba řekla jako polopravdu, tak jsem řekla lež. Ale jestli... Ale mě to lhaní u těch žen vlastně jako v tom, když se na to podíváme, ne z toho jako fůj, lhaní a manipulace, ale z toho světelného pohledu jako nějaký potenciál, co k ženě podle mě jako neodmyslitelně patří, tak je to určitý druh vlastně jako svádění, že jo, třeba. A to k té ženě patří, jo, je to takový jako čarování se svojí krásou, jo? Zneužívání v podstatě toho, té jemnosti a toho, a když tohle žena nemá, tak je to, nebo takhle, když to má žena uchopeno v podstatě jakoby opravdu jako v té síle, že ona ví, že je krásná, ať vnitřně, tak vlastně jako zvenku, a do toho takové jako šibalství, jako ta určitý druh jako nedostupnosti, ne, že toho zneužívá, jo? Ale že to si ho toho vědoma, a pak to zejména projeví v tanci. To je podle mě nejvíc sexy, co na ženský vůbec může být. Jo. Tanec a tady ten vlastně jako tanec i v té ženě, právě, že ten animus s tou animou vlastně tančí. Jo. Že se neperou, jako, že to není jako, že teď jsem tam já, teď jsem tam zase já, ale je to tam vlastně jako současně a do toho ta ladnost toho pohybu, která vlastně ukazuje, kdo to vede, že to vede ta žena, ta ladnost, ale je tam obsaženo i tady to. To je úplně jako paráda. To je ten ženský princip, protože ta žena jako vtahuje muže jako do toho života, že jo? To je prostě jako ta ženská jako podstata. Jeho vlastně jako motivuje, že jo? Kdo třeba motivoval tebe? Říká se, že za každým úspěšným mužem stojí vlastně jako úspěšná žena, že jo? Která ho podporuje, když je to v tom přirozený, nebo říká se to. Tak za tebou jako úspěšnou ženou, kdo stál jako tvoje vlastně jako podpora? Měla třeba nějaký vzor? To můj animus, že jo? To je jasný, jako co jiný mi na tom může říct. Jsem se něco konkrétnějšího. Žádný jiný tam není, jenom ten můj animus. Ale jako jinak asi, když se zase opřu o nějaký jako projekce, tak jsem vždycky byla jako pro toho trenéra. Já jsem byla svěřenec, který zápasil pro trenéra, který chtěl pro toho trenéra, aby prostě tomu trenérovi udělal radost. Jo, takže vidím tam zase nějakou kompenzaci prostě. To je zajímavý, jo. Protože když se nad tím někdo jako zamyslí, jako jdu si nechat rozbít hubu někam do nějaký jako klece nebo nějakého ringu, když bych se na to podíval hodně jako povrchně. A vlastně to ani nedělám pro sebe, ale chci udělat radost tomu člověku tam jako vedle, který ani se mnou není v nějakém příbuzenském nebo mileneckém vztahu, tak jako to by někomu nedávalo moc jako smysl. A teď víš, jaký je potom průser, když ti ten jako trenér řekne, že prostě jako, že mu to je jedno, že to dělám pro sebe, to se mi potom jako... No to se, se přesně probudí ten otec, který tam byl vtisknutý do té doby, že jo? Zase se mu jedno, tak komu mám tady zase, už jako zase udělat... Zase se mu jedno. Komu už tady mám udělat radost, abych měla přesně, klid. Přesně. No a komu si pak začala dělat radost, aby ti to začalo fungovat a byla si v životě šťastná? Pak jsem začala zajímat sama o sebe a začalo se mi to sypat, jo? Takže já jsem jako měla opravdu nějakou jako externí jako motivaci. Zápasit pro trenéra, když prostě jsem zjistila, že to trenéra jako tolik úplně nezajímá, tak teda OK, tak jako budu zápasit pro ty lidi. To ještě před těma dvěma rokama, co jsem jako letěla do Afriky, jsem měla na takovou jako docela slušnou řádku jako prohera. Ty lidi už mě prostě jako některý odepsali a některý prostě furt jako pořád jako drželi ty palce a já si říkám, tyjo, teď já jsem jako zápasník, já jsem symbol toho životního boje, který má každý nějakým svým způsobem prostě jako v sobě, protože všichni prostě nějak jako bojujou, buď to s rodinou, s partnerem, se zaměstnáním, s nějakou životní situací, s nemocí a já si na toho bojovníka, toho života jenom hraju a oni prostě si na mě můžou zase jako nějakým způsobem vidět, tyjo, ona furt bojuje. Nedaří se jí to, ale furt bojuje. Takže já jsem měla i jako období, kdy jsem se snažila jako bojovat pro ty lidi a to mi potom už taky nedávalo smysl. A když už jsem zůstala fakt jako jenom sama v tom, že bych měla jako zápasit sama pro sebe, tak jsem řekla, ale čau, já už na to nemám. Já už na to nemám, protože sama pro sebe, abych si ničila tělo, abych se trápila, abych chodila furt skrz nějaký bolesti, skrz i finanční situace potom, protože ono to taky hodně jako leze do peněz, tak já to nechci. No. Je zvláštní, myslím, že v dnešní době a proto spoustu terapeutů a psychiatrů a psychologů si myslím, že má plný ruce práce. Nejenom dobou, která je jako poslední rok hodně taková zvláštní tady samozřejmě, ale jakoby dřív to procházelo a dneska mám pocit, že už to jako lidem jako neprochází, nebejt sami sebou. Jo, můžeme se na to podívat z nějakého EZO pohledu, že tady se prostě něco mění v té společnosti, což si myslím, že je evidentní jako na první pohled. Někdo si toho třeba všímat úplně nemusí. Ale připomnělo mi to, že nedávno mi doporučil někdo film,
někdo jako na Facebooku mi psal, ať to zkusím, protože právě o bojových sportech. Já se omlouvám, kdyby náhodou dneska poslouchal. Prosím, napište mi to ještě jednou. Myslím, že to bylo něco jako Dunang nebo Danang. Je to podle skutečné události indický film o zápasníkovi. Já jsem se na to těšil, říkám, to bude dobrý. Přežiju i tu Indii, protože to prostě koukáš na film ten indický a najednou je to muzikál. Jako z vteřiny na vteřinu. A ty všude jako barevný konfety, a všichni prostě tančej. Tyjo. Ať to jsou prostě korby. Říkám, co to je do prdele. To ty Indové tohle mají jako hodně rádi. Říkám, tak to přežiju, s kým počítám, že to tam jako bude. No a já zjistil, že jde o zápasnice, ne zápasníka. Jo, najednou měl prostě dvě dcery a řekl, že z nich prostě vychová zápasnice. A co jim to prostě líbí, nebo ne, v úvozovkách. Ale jako bylo to fakt zajímavý, jo. Nebudu spoilerovat, i když je to očividní, dostali se jako na olympiádu a kvíle, podle skutečné události, jako fakt zajímavý příběh, jak je vidět, jak tomu otci celý život vlastně jako dělají tu radost, jo. On si tím tam nikterak ani jako netajil, jo. On to jako říkal prostě, já chci dosáhnout toho pocitu, že vy získáte tu medaili, jo. To se mi tam líbilo, že to nebylo v těch amerických filmech, jako dělám to pro vás, ale jako já to chci prostě zažít. Tam bylo šílený, jaký ten muž měl jako z přirozenosti jako respekt, jo. Že on prostě řekl, on šel za manželku a řekl, naše děti od zítra budou zápasit. A ona, jistě, v pořádku, jo, prostě, ano, táta řekl, jo, nechceš zápasit, OK, ostříháme tě, ponížení největší prostě pro ženu, jo, jako fakt hustý, jako tam to úplně, takový ten patriarchát tam jako byl hodně hluboko jako zaťatej, ale fakt to bylo zvláštní, prostě ten film jako doporučuji, měl teda asi jako 2,5 hodiny, jestli se nepletu, nebo skoro 3, ale bylo to moc zajímavý, zaprý točení z toho jiného úhlu pohledu a ten animus a tady to jako taková ta jako zaslepená podřízenost v podstatě jakoby tomu otci jako autoritě a za každou cenu mu prostě splnit ten sen. Nejvíc mě zajímalo to, co se člověk nedozví, pokud by s tou ženou jako nemluvil v úvozovkách konkrétně s ní, jestli potom, jako když dosáhli nějakých těch úspěchů, jestli opravdu byli šťastní. Ano, byli šťastní jenom proto, že byl šťastný ten otec. Já si myslím, že to štěstí opravdu pramenilo s tím, že uspokojili toho otce. Snad někdy se to někomu jako povedlo. Nikomu se to nemusí povíst vlastně nikdy, jo. Že jako nikdy nepřekoná tu laťku toho, kdy jako ten táta by řekl opravdu jsem na tebe pyšnej. A i kdyby to třeba dokázal říct, jako pokud by to nevěřila ta žena, nebo ten muž vlastně tomu uvnitř sebe, tak by mu to stejně vlastně jako nikdy nevěřil a sám by si tu laťku potom posouval dál, že jo. Otec třeba pyšnej dávno byl, no ale já mu to nevěřím, že sama pyšná nejsem, tak jedu ještě dál a dál a dál a dál. Nevím, že jsme se jak na to vzpomněli, kdyby náhodou ten film někdo znal, tak prosím, jestli mi napíšete, jak se jmenuje, myslím, to byl nějaký 2002 rok, nebo něco takového, nebo 2012, podle skutečného příběhu, myslím, že Danang, Dunang, něco takového. No jiné, mohu teda doporučit. Otázky žádný nejsou, to snad nikoho to nezajímá, nebo to pak ví, to posloucháme, ani nedutáme. Úžasný povídání, děkuju. Tak aspoň tohle, ať víme, že si nepovídáme sami pro sebe, že to ale někoho baví. Napadá tebe něco, co bys si chtěla, aby jsme dneska se o tom jako bavili, nebo co jsme vynechali, co by pro tebe bylo důležité? Mluvíme o tom trenérovi a o tom otci, tak mě prostě opravdu možná přijde jako zajímavá, možná jako znova zopakovat jako tu myšlenku, že prostě opravdu často ty ženský jako bojovnice si jako se v tom trenérovi vzhlídnou, že jo. A teď jako je tam ještě třeba nějaká jako nevědomá úroveň, takže se opravdu na něj částečně jako naprojikujou i toho svýho otce. A to jsem třeba vnímala jako hodně u sebe. To jsem třeba vnímala hodně u sebe a potom, když už z nějakého jiného pohledu jsem na to sledovala, tak jsem viděla úplně přesně to samé. Že já jsem jako toho trenéra. Trenér pro mě byl specifická pozice. Protože pro mě byl takový ten ideál toho chlapa. Jo? Ten animus tam naplivaný na toho trenéra. A zároveň to bylo něco jako nedotknutelného. Jo? Já jsem vždycky říkala, tyjo, to je něco mezi ideálním chlapem a otcem. No a nevěděla jsem, že jsem se to takhle prostě splácala jako do jednoho, že tam prostě krásně prolítávala ta projekce. No a vlastně jako díky tomu i ten trenér pro mě, i když pro mě byl vždycky nějakým způsobem jako přitažlivý, tak to bylo zakázaný území, protože prostě jako tudy ne. No potom jsem prostě jako se až divila, jak často se vyskytujou prostě jako vztahy mezi těma svěřenkyněma, mezi těma prostě zápasnicema a jejich trenérama. Velmi často. To mě nepřekvapuje, já jsem myslel, že to je takový jako standard, který je povrchní, snažil jsem se nebejt jako povrchní, ale co mi tam nedává smysl, tak právě ten druh jako té intimity, jako pokud přece to je
kompenzace toho otce, jako málo kdo s otcem, když to nebereme z té freudiánské jako úrovně, chce chrápat, ne? Nebo ty jsi někdy měla chuť na vlastního tátu? No, tak to jsem nikdy neměla chuť na vlastního tátu, ale tak často to takhle bývá i prostě jako v těch partnerských vztazích, že prostě pokud si člověk nevyřeší svoje rodiče sám v sobě, tak potom háže ty projekce a nějaký ty vzorce je na toho svého partnera, že jo. Jak ono to jako smysl dává, jo, protože to je vlastně to nejintimnější spojení, že jo. V těch snech se často sexualita taky projevuje nějakým jako pohlavním stykem a vlastně to se sexem nemá vůbec nic společného, jo. Proto se kolikrát jako lidi stydějí, já jsem ve snu spala s kýmhle nebo s támhletím a tak si jako myslí, že to je něco o sexu, to většinou se sexem nemá vůbec nic společného, jo. To je nějaký vnitřní jako. Takže mě by to jako ten smysl dávalo, ale nikdy jsem nad tím přemýšlel, že by to vlastně jako, kdyby to ta žena vědomě věděla, tak si myslím, že by jí to přestalo sexuálně vlastně jako táhnout, že by si to vlastně uvědomila. Aha, to je vlastně něco, co je právě kompenzační, ale pokud to nechápe a jako nemá to v tom vědomí, je to v nevědomém jako nějakým programu, který tam vlastně jako proudí nebo nějaký energii, tak to je vlastně jako celé logický, že to je jako, že si myslí, že se to naplní, ale nejhorší je, že pokud to opravdu není s kým otcem vlastně nebo s kým animem, tak se to naplnit ani nedá, že jo, jenom se to zase musí někam posouvat. A to, tam by mě pak zajímaly i ty výkony, že jo, jako jestli to má to žena vlastně takhle nastavená jako uspokojit trenéra, tak jako jestli to je i v té sexuální rovině. Jako. Já, mě třeba celkově jako přijde, že opravdu prostě, když tam je ten pár, ten trenér a ta svěřenkyně, tak oni do toho jdou spolu. A tam se spojí prostě jako ten muž a ta žena prostě jako v tom jednom, v tom zápase a ten zápas má pak úplně prostě jako... Fakt si myslím, že ty holky potom třeba jako chtějí i zápasit jako víc a že jim to víc šlapé, že prostě jako to dělají i pro toho trenéra, i pro toho trenéra svého partnera, že jo. No, takže svým způsobem já jsem se jako o tohleto jsem přišla v tu chvíli, když prostě mi trenér řekl, mě to je jedno, jestli vyhraješ, to neděláš pro mě. Tam se mě to právě jako rozsypalo, no. Ale jsem pokud jakýkoliv otázky ti budou nějak jako nepříjemný, vůbec na ně nemusíš odpovídat, jo, ale my se toho dotýkáme poměrně dlouho. A já bych byla docela ráda, kdyby jsi mi dal nějakou otázku, která by mi byla nepříjemná. To by mi ale ono se to právě netýká tebe, o to jde, jo, že to může být prostě nějaký intimní prostor, že mě by zajímalo, jaký máš třeba vztah dneska s tím tátou, jestli on třeba ví, že jsi na nějaký takovýhle cestě, jestli třeba i jako umí zkousnout prostě, že si takhle o něm třeba někdy jako povídáš, anebo jako, jak on se vlastně k tomu stavil, protože já bych se po nějakou dobu třeba v té roli toho otce vlastně cítil, že jsem něco udělal vlastně strašně špatně. Ne, jo, že vlastně, takže moje dcera tady si prošla tímhle peklem, ona vlastně, protože se nebyl dobrý táta, takhle dala vzor někde v nějakých jako jiných chlapech, jako, kde já jsem vlastně jako zklamal jako muž. Jo. Takže jaký máš třeba dneska vztah se svým tátou, anebo jak se vůbec staví k tvý, jako, ať tý sportovní, anebo ty by se říct třeba tý spirituálnější jako stránce tvýho života. Ale já jsem vždycky jako říkala, že jsem úplně šťastná za to, prostě co mi ty rodiče dali do vínku, je to úžasný, děkuji jim za to. Další věc, táta mě vždycky skvěle podporoval v tom sportu, protože jako těch výsledků, který jsem dosáhla, tak jsou z velké většiny prostě jako i díky němu, protože on mi dal prostě jako to prostředí, ten support, on mi dal na ten první trénink, jo, že prostě jako vem si ty peníze a zaplať si ten program toho kickboxu. Táta mi zaplatil i titulovej prostě zápas, jo, když jsem měla mít nějaký titulovej zápas mistrovství republiky v low kicku, tak ten zápas je prostě třeba nějakým způsobem uhradit. Někdo ho musí zaplatit prostě ten zápas, aby se konal, rozhodčí, vyrobit pás a takovýhle věci. A to prostě jako v tu dobu, kdy jsem já mám milion zápasů, ty vole, zadarmo. Jo, že prostě i když jsem byla profesionální zápasník, tak já jsem musela sehnat nějaký finanční budget, taťka Mašek, aby prostě ten zápas se mohl uskutečnit vůbec. Jo, protože tam jako to ještě nebylo vůbec tak jako zajímavý, nikoho to nezajímalo, aby prostě jako někdo jako ty peníze vzal a nebo prostě ani ten organizátor, jako, jo, že prostě, hele, chceš titulový zápas, sežeň si prachy. Sežeň si sponzora, sežeň si prachy. Jo, takže já mám prostě jako ve svých rodičích obrovskou podporu a jako na zápasy, ale když jsem byla na světových hrách, tak přijeli za mnou jako i do Vroclavy na finálový zápas a já prostě jako z toho měli obrovskou radost, že prostě jako ta jejich dcera jako něco dosáhla. Jo, takže a já si uvědomuji, že prostě moji rodiče dělali vždycky všechno tak, jak nejlíp dovedli. Jo, všichni rodiče dělají, jak nejlíp zvládnou. To prostě jako nejde. Jo, takže určitě bych jako to nebrala jako na nějaký
nebo ukazovala na nějaké selhání nebo jako pochybení, to vůbec. Hele, prostě jsem na tenhle ten svět přišla s tím, abych si něco vyřešila, že jo? Takže... Jak to, že to trvalo ale tak dlouho, když vlastně jako tohoto otce vlastně uspokojovalo, nic mu tu radost jako dělala, jak to, že to nestačilo? Jak to, že vlastně, když to měla být kompenzační rovina, která se týká, dejme tomu, komplexu, kterou by ten otec vlastně měl uspokojit tou zpětnou vazbou, jak to, že u tebe vlastně už v útlém věku byla otevřená spíš teda evidentně ta archetypová, co se týká toho animuse? Čím se to tam jako otevřelo? Protože asi přirozeně to k ženě vlastně úplně jako nepatří, aby ten animus začal prudit takhle brzo. Jestli se to tak dá vlastně jako říct, jo. Měl by to nějaký postup, že jo? Tam by mělo být já se domnívám, že to bylo hodně tím, že taťka náš se opravdu jako snažil nás jako uživit a on jako úžasně prostě jako pracovitý. Já smekám před tím, co on prostě jako dokázal, jo? Protože on z úplného, pardon, jako hovna, dokázal vybudovat prostě jako nějakou společnost, která prostě dokáže jako uživit jako rodinu a spoustu jako dalších jako lidí. Ale prostě začínal jako fakt jako na nule, takže měl z začátku prostě třeba 2-3 práce a byl hodně pracovně vytížený. Takže já tam prostě tak jako sama samorost, ten tatínek prostě jako doma úplně nebyl, takže jsem si ho vybudovala jako sama v sobě. Jo, takže a potom teda, když se vyskytnul nějaký trenér, tak jsem si na něj jako nalifrovala to, co jsem potřebovala. No i jsi tam měla vlastně, jakoby, co je nejdůležitější, to trávení toho času nebo tu pozornost, jo? Když si představíš nějakou individuálku a tím spíš, když přejdeš ještě do toho profi, tak vlastně jako to máš ještě víc jako pro sebe, že jo? Ty seš tam ta holka, kterou ten trenér vlastně... Jsem jedinečný jako... zápasník a teď si vím, že jsem ještě vyhrála ty světové hry. A to žádná jiná předtím nezvládla. Jediný první Čech, který něco takového vyhrál. jak ty a ženský ego, jak vnímáš vůbec ženský ego? Mají ženy ego, nemají ego, nebo je to jenom kvalita toho anima, nebo patří i k té animě, jako, patří i k ženě jako ego? Proč by ženy neměly mít ego? Nevím, ptám se tebe, já jsem chlap. Jo, já se domnívám, že ženy mají ego stejně jako muže, že každý člověk jako má nějaký ego, který ho víceméně jako chrání, když byl ještě ten malinký človíček a teď ten svět mě pálil prostě ty zrady, tak to ego se nějakým způsobem jako nás jako zachránilo, aby jsme se z toho nestvokli. Takhle na to pohlížím, takže prostě někdo má třeba samozřejmě ego silnější, někdo slabší. Já mám úžasný ego. Já taky. Moje skvělý ego mě dotáhlo až na vrchol a pak už jsem mu řekla děkuju, už jsme udělali to hodně, můžeš mě nechat teď jako pracovat. Jo, a mě se moc líbí jako ego, a takový jako přirovnání, že to je jako kočár s koňma. Kdy si představí, že ty jsi jako v tom kočáře a to ego, to jsou ty koně. Jo, a teď, když je prostě jako budeš hnát, budeš je prostě jako necháš jim volnou, prostě volný ty otěže, tak se prostě vymrskáš v první zatáčce, prostě ty koně budou rozjetý, to ego bude rozjetý. Ale zase naopak, když ty koně budeš moc držet, moc dusit, tak ten kočár se nikam neposune. Jo, takže to ego je důležitý. Ono nás posouvá. Ono nám dopřává vlastně ten move. Já mám rád tyhle příměry nebo tady ty představy, ale já bych jenom zapřáhl něco ostřejšího než koně, protože si myslím, že když ho budeš hodně škrtit, jak se otočí a sežerou tě. A to si u koní neumím představit, víš? Co je tvoje ego? To je jedno, medvědy třeba. Jo, ty mi přijdou takový, jako že když ti dojdou, že je tam někdo prudím zádu, jak se prostě otočí a prostě ti to dají sežrat. Jako. Ale jo, jako rozumím tomu ten příměr, je samozřejmě skvělé, já souhlasím, ego by mělo být v harmonii. Jenom myslím, že u té ženy jako málo kdy vlastně vnímáno, o to může být třeba jako záludnější právě, jo? Že vlastně není tak jako vidět. Že člověk, když má s něčím evidentní problém, tak vlastně ten problém je skvělým motorem a jedno vlastně si vychází z ega nebo odkud, protože pořád to zaměstnává nějakým způsobem jeho pozornost a vlastně ho to nutí. Jako se tomu jako tím zabývat, když je tam komplex a zatím je třeba nějaký potenciál zapomenutý nebo něco, jak je to vlastně jako skvělý, by to furt poutá tu pozornost. Proto miluju to přirovnání, že člověk, který vlastně jako věnuje Bohu nebo životu nebo vesmíru vlastně energie typu nenávisti, jako nenávidím život, tak vlastně dosáhne osvícení mnohem rychleji než ten, který vlastně miluje ten život. Protože ta nenávist je mnohem intenzivnější vztah vlastně. Jo, víc mě to jako víc mě to prudí, víc to jako řeším, víc jako se tím zabývám. Jako. Než ta láska k tomu prostoru je taková, jako, tak život miluju a moc to neřeším. Zatímco ty
tohle jako se může stát jenom mě, tyjo, prostě karma zasraná a Bůh mi to dělá na chvál a tohle, že vlastně jako ten vztah je intenzivnější. A tak to asi spíš než jako nějakou nenávist, tak já bych řekla, že to je spíš jako, jako to utrpení, ne? Že to utrpení vede k nějakému jako prozření, pochopení. No, a že by to bylo jako úplně jako nenávist, to mi tam úplně... No jasně, tak tím seš tam vlastně jako blíž přece. V většině případů vlastně potřebuješ dojít k nějakému vrcholu nebo k nějakému extrému nebo k nějaký hranici, kterou potřebuješ vlastně jako překročit. A to může být třeba to utrpení. Je to vlastně to překročení z té roli oběti, to znamená trpím, a ve většině případů musím trpět jako fakt dost, abych si řekl dost. Už trpět nechci. A přijmu tu roli toho tvůrce, to znamená jako nejsem oběť, můžu si za to sám, to je vlastně jakoby ten posun do té dospělosti a ve většině případů tam to utrpení už je jako takový, že jakože už se vlastně jako vzdáš, jo. To je vlastně ten příměr toho odevzdání se vlastně jako, že už vlastně dál jako takhle nemůžeš. No, jasně. A teď mi to vysvětli s tou jako nenávistí, protože to mě tam úplně jako nesedí. No, protože když jsi ta oběť, tak si nepřiznáš, že to za to můžeš ty, že ten život je v prli, tak musíš to někam projekovat. A podvědomě to většinou projekujeme na toho Boha. Jako, buď za to můžou rodiče, když si čuchnu k nějaký spiritualitě, tak za to můžou nějaký přisedlíci nebo duchové, který mě ovládají, nebo mimozemštění, nebo ilumináti, který to tady řídějí. A pochopitelně ještě, když jdu dál, tak je to vztah k sobě, k svému vlastnímu božství, k své vlastní tvůrčí energii, tomu se rovná jako Bohu nebo vesmíru jako takovýmu. Jo, já jsem to tam teda jako měl a když jsem jako fakt hrabal, tak jsem na to vlastně přišel. A ve většině lidí, když se s ním jako bavím a mají tenhle jako tu roli tý oběti, ať už jsou z ní po nějaký době venku, nebo se to blíží, tak to tam vlastně jako fakt je. Každý to tam prostě jako má. Nebo většině případů. Já teda teď jako přemýšlím, z jaký strany jsem tam jako šla já, protože že by tam byla nějaká nenávist, nebo možná jako nenávist jako vůči sama sobě, jo, těžko. No jasně, ale to je stejný, o tom furt mluvíme přece dokola, jako. Bůh je v tobě přece. Jo, Bůh je jako všude kolem nás, jako. Kytara za tebou na zdi, mikrofon, jako všechno je tvořený jedním univerzálním vědomím, jo, když by se to takhle zjednodušilo. I ty. A pokud nenávidíš něco v sobě, tak nenávidíš nějaký projev toho božství, což jsi ty samotná taky přece. Jo, to dává smysl, jenom asi jsem se nedokázala jako představit ty pocity jako té nenávisti. Bylo to schované jako hodně jako, já si myslím, že jsem se starala spíš nějak jako do té oběti. Tam se ještě došťouráš. Buď pohodě, to tě ještě čeká. Tam toho ještě bude. Ne, to je ta oběť, jo, ta oběť je s kým to jako spojená, ale jako ten viník musí být vždycky ve vnějším prostoru a ve většině případů to je někdo jako učitelka, kamarádi, práce, máma, táta, partner, kdokoliv jako zvenčí. Jo? A čím jdeš vlastně víc do hloubky, tím často oddaluješ vlastně a zjemňuješ ten prostor, kde hledáš jakoby toho viníka jako takovýho. A ať půjdeš nahoru, dolů, doleva, doprava, dovnitř, ven, vždycky najdeš ten základ, jako tu pravou podstatu. Kde vlastně vždycky seš jako ty, jako ten tvůrce, no nebo ten Bůh jako takovej, proto to je duchovní cesta, že jo. Vždycky na konci narazíš na ducha, vždycky to líbí nebo ne, když budeš dost poctivá, jo, proto toho můžeš najít ale i v sobě, jo, když vlastně člověk jde, jako jak si říká, do svého nitra nebo do svého středu a bude hrabat třeba 15 let, ho tam bude hledat, tak ho tam jako jednoho dne fakt najde. Jo, si řekne, tyjo, takže já si to vlastně všechno tvořím sám vlastně. Jo, ty kvantoví fyzici nám tohle vlastně potvrzují v tomhle slova smyslu, že každý si tady tvoří svoji vlastní realitu. Mm-hmm. A pokud ty si tvoříš realitu, kde se ti někdo nelíbí, tak můžeš nadávat na toho někoho, kdo se ti nelíbí, anebo se dotknout svého božství a zeptat se, proč si to takhle tvořím. Jo? A ve většině případů to bývá fakt jako nevědomě, tak je to někdo se proti mě spikl. A kdo to je? Jo, já ti řeknu můj příklad, jako, to bude úplně nejjednodušší z mýho vlastně individuálního života. To znamená, já jsem prožíval nějaký temno, ty jsi to poslouchal, myslím, ten pořad, že jo, nějaký ten můj příběh. A teď vlastně, proč se mi to děje? Jo, proč jsem ve 13 letech si zasloužil to, aby se mě snažili prostě vlastní rodiče dohnat k sebevraždě? Čím jsem tak špatný? Co jsem udělal tak špatného? Jako, nikoho jsem nezabil vědomě, nikomu jsem neubližoval, nevychutnával jsem si týrání zvířat. Nerozuměl jsem tomu. Vždycky jsem se naopak cítil, že jsem vždycky chtěl pomáhat lidem, být s nima jako za dobře, nebo prostě jako rozumět si s nima tady to. Proč za to takhle jako trpím? Kdo za to může? A někde tady v hlavě je taková jako slabá vzpomínka typu nějakého nebo nějaký zkušenosti, možná třeba z minulého života, nebo nevím, že tady něco, jako nějaká božská inteligence nebo něco takového představujícího, nějak jako je, která se říká, že to všechno tvoří nebo z toho všechno vychází nebo takhle. Jo, někde to tam máme, to může být z nějaký pohádky nebo to můžeme mít i z toho kostela takhle. No a když tady vím, že tady všechno něco řídí, no tak kam zaměřím tu pozornost? Kdo za to teda může, když hledám toho viníka, proč se mi to děje, proč, kdo za to může?
dřív nebo později ho tam prostě jako najdu a podvědomě to tam můžu otisknout a vyhlásím tomu bohu tu válku v podstatě. Jo? Začnu ho nenávidět, stejně jako sebe, že jo? Ale to je to samé, jestli nenávidím Boha, vždycky nenávidím nějakou část jako v sobě a obráceně, pokud nenávidím něco na tom božství nebo na životu jako takovým, po každý to bude poukazovat na nějaký problém, který mám uvnitř sebe. Jako ta nenávist a ten odpor, tak to je vlastně přijímání i stínu jako takovýho, že jo? No jasně. To je prostě projekce toho stínu. Jako jo. Je to cesta, kterou jako... Já jsem takový lovec démonů. Že čím víc démonů jako já vylovím, tak tím jsem spokojenější, protože si to pak můžu jako v sobě jako integrovat a oni pak přestanou strašit. No jasně, to je skvělý, jako miluju, to jsme měli tak nějaký pořad a to bylo podle té knížky Pečuj o své démony, že jo? A to mě, už, jo, mě už jenom zaujal, já jsem teda nečet, ale zaujal mě opravdu jako ten nápis, jo, to, že dneska si dokáže v dnešní době někdo takhle jako prezentovat tenhle nápis, jako říkám, to je skvělý, jako. Nevím, co v tom je, ale cítím, že tady jako bylo něco pochopeno, tady no, chápeme, proč nás ty démoni zlobějí. Aha, to je jako skvělá knížka, která vlastně jako poukazuje na to, jakým způsobem prostě ty démony zpracovávat, že prostě když tě jako něco strašní, máš nějaký divný pocit nebo něco, je to nějaký démon. A tam je úžasná prostě jako myšlenka, že ty si toho démona, jako ten pocit nebo to, co se ti děje, máš si to jako personifikovat. Máš si to jako představit, jako co to je, jako jak to vypadá, jakou to má kůži, prostě jak se tváří. A potom komunikuješ vlastně s tím démonem. Že vlastně se ho zeptáš, jako co po mně chceš, no a jako s ním začneš komunikovat a on ti to jako odpoví, jako co po tobě chce a co mám udělat, aby jsi byl spokojený, co potřebuješ, aby jsi byl, aby ta tvoje potřeba byla uspokojená. No já potřebuji pozornost, no a ty potom prostě jako mu dáš nějakým způsobem jako tu pozornost, on se jako rozpustí a jako tím ho nakrmíš a takhle jako párkrát ho vidíš a on pak jako přestane odtravovat. No je to zajímavá knížka, moc zajímavá. Já si myslím, že tam je asi hlavní merito věci to, že vlastně každý tenhle démon je projekcí našeho vlastně jako nevědomí a to je součástí naší existence, takže my to samozřejmě nevzjímáme a nekrmíme nějaký démony, že bychom tady dělali nějaké okultní rituály, ale uvědomujeme si už právě sebe jako tvůrce a že když mě něco napadá nebo nějakým způsobem po mně jde, tak protože jsem v té roli toho tvůrce, jak se neptám, kdo na mě poslal bubáka, ale kde jsem si vytvořil tenhle strach, který mě vlastně jako napadá, tím jdu do toho tvůrce a přesně zeptám se, jako, co po mně vlastně jako potřebuješ nebo co chceš a navazuju nějakou komunikaci, ne s něčím okultním, ale s nějakou potlačenou částí sebe sama, která se potom může projevit třeba jako démonská. Že? Ono to bude hodně takový to vnitřní dítě, který je ještě jako nešťastňoučký. Proto většinou, když je transformuješ, tak oni, třeba v mém případě to bylo, často jako se ukázalo právě v podobě nějakého malého zlatého, opravdu jako miminka, nebo jako takovýho, když nejdřív to byl ten satan, co po mně švihal těma bičem a plival oheň, a pak najednou jako, vížu, a tyjo, to jsem já celou dobu, jako, kdo nenávidí. Když je to malý. Jo, mně se nejvíc líbil ta změna, když to chrlo ten oheň a bylo to opravdu jako, že máš nasráno v trenkách, protože kolikrát, ať už ty vize nebo tohle jsou koliká fakt živý, jestli to fakt prožíváš, a tak si říkáš, kam jsem se to napojil, co to je prostě, kdo mě to tady straší. A najednou mě se líbí to, když jako člověk udrží vlastně jakoby tu míru té odvahy a najednou si všímá, on vlastně jako není zlej, on je smutný, proto je tak naštvaný vlastně. Jo. A říkám si, jo, tam už nějaká empatie, tam najednou vůči němu něco cítím, tím navazuju ten kontakt. Tím najednou jako už je tam nějaký jako a říkám ty jo a pak najednou jako říkám, ty vůbec nejseš vlastně děsivý, ty jsi takový jako, co vlastně přesně, co potřebuješ? Aby si mě někdo všimnul konečně, já už tady mám 20 metrů takovýhle rohy, šlehám plameny a furt si mě někdo nevšiml. Já už vyrobil takových depresí a furt nic. No, furt si mě nevšímáš. Tak jo, hele, přejdem tady k otázkám, ale mi přijde super od Káti. Aha. Je stejné se vystavit strachu z fyzické bolesti, když jdeš bojovat do ringu, jako se postavit psychickému bloku či strachu, který máš uvnitř sebe. Pomohlo ti zápasení s překonáváním strachu v životě? Já ti potřebuji trošku přemýšlet. Přemýšlej, jak dlouho chceš? Já klidně můžu za tím odpovídat taky, jestli chceš víc času, nebo jestli... Ale klidně, jestli k tomu něco máš, tak určitě začni.
Já mám pocit, že to je zase hrozně individuální, tím ti vezmu úvod samozřejmě, ale je to ve smyslu toho, že to skutečně jako každý vnímá trošku jinak. Já si upřímně můžu říct, že já si myslím, že psychická bolest je vlastně jako horší než ta fyzická. Jo? Rozumím, že pak jsou takový ty vtipy, jasně jako zlomený srdce bolí nejvíc, řekni to někomu, kdo má zrovna teď v posledním věvsíčku třeba zlomenou holení kost, jako ne, úplně asi jako příjemný, ale to psychický bývá horší. Natírání žen si myslím, že to je vidět. Jo. Když dostane ženská pár facek nebo takhle, je to hrozný, ale jako v oko se zacelí. Jo. Ale to, že třeba procházela 15 let ponižováním a podobnýma věcma, to se celí jako úplně jinak. Jo. Opravdu jako by to právě tím, že to není vidět, že to není jako projeveno v tom fyzičnu, tak si myslím, že vlastně strach z bolesti anebo nějakého zápasu nebo něčeho takového je skvělá věc, která může naprosto úžasně opravdu jako fungovat, protože dodá tu odvahu. A tam je celý jenom jako podpořit tu odvahu, protože už je to jenom ze smyslu toho, že něco odvážím, tudíž buď to vyrovnám, najdu jako rovnováhu mezi tím, anebo z toho sundám tu váhu, jo, když mám ta odvaha, odvážím to jako, že už to nemá jakou váhu, jakou důležitost, že mě to tolikero nezatěžuje. Takže to si myslím, že může fungovat samozřejmě úplně skvěle, jo, že pokud začnu jak na té nejpovrchovější úrovni, že se nebojím bolesti, co třeba jako tetování, různý piercingy, podobné věci, to je vlastně jako dobrovolné vystavení se bolesti a když hodně vydržím v té fyzické formě, pak je pro mě snažší jako jít do té psychické, když to beru jako pokyn číslo jedna, ale to je čistě můj úhel pohledu. No. Hele, já pořád přemýšlím, jako, jak to uchopit, jo? Protože ona jako na ta fyzická bolest jako z toho zápasu, já mám potetovaný celý záda, prostě všude mám nějaké jako tetování. A takže tahle ta fyzická bolest prostě byla pro mě OK, ale do zápasu jsem jako šla s tím prostě strachem z té fyzické bolesti, jako z té námahy, z té fyzické práce, jo, protože v zápase jako takovým, tak tam ten adrenalin jako tu bolest utlumí. Tam fyzická bolest jako skoro není. Jo? A když jsem říkala, když jsem zápasila a urvala jsem si ten palec, tak já jsem si toho nevšimla do té doby, než jsem se na to podívala. Jo? A ještě prostě stejně potom jsem byla jenom tak jako v šoku, že jsem na to čuměla, protože ta fyzická bolest jako tam není. Ale já jsem měla jako strach z té bolesti jako z toho vyčerpání v tom zápase. A teď jako už se zvedám jako a už nemůžu a furt musím pokračovat. Takže já jsem měla strach jako z téhle z té bolesti a já teď nevím, jestli je prostě jako třeba tahle ta bolest psychická nebo fyzická. Ono se to kolikrát fakt jako prolíná, fakt se to prolíná, že prostě jako těžko. Rozumím, souhlasím s tebou, že vlastně jako samozřejmě, kdo má nějaký zkušenosti, někdy se jako popral, tak jako ví, že opravdu v tu chvíli to nevnímáte. Jo? To kolikrát zjistíte, že jste zraněný až doma, kolikrát jsem třeba přišel domů a říkám, ty všude krev, co se děje? Koukám a vlastně mi kouká třeba zub jako z kloubu tady v ruce. Jo? Prostě ty jo, tam zůstal prostě půlka zubu jako v kloubu, pak jsem z toho měl otravu krve, ale to nevnímáte v ten daný moment. Tam prostě jako fungují nějaký obranný mechanismy v tady tom, abyste byli v tom, právě ten adrenalin se vyplaví a tady to. Jo? Takže tam strach z té bolesti vlastně nedává smysl v tomhle slova smyslu, ale když jdeš právě jako hlouběji do těch strachů, tam kam tě přivede možná to přestat se bát té fyzické bolesti, tak zjistíš, že už buď jsou propojený, anebo jsou vlastně jako jenom toho jemnohmotného charakteru. Že se vlastně jako vůbec nebojíš toho, co se tě jako dotkne fyzicky, ale toho, co se tě dotýká právě jako na té psyché nebo na té duševní úrovni. Že to jsou vlastně skutečné strachy. Jo, proto se vlastně bojíme, jako, myslím, že základem jakýchkoliv jako spirituálních čehokoliv je vlastně přechodový rituál, který se týká smrti. Jo, proto se říká, že vlastně to nepřekoná strach ze smrti, nemůže nikdy žít. A jako je na tom strašně, jako opravdu je na tom mnoho pravdy. Až jako, naprosto souhlasím. Až jako prakticky, jo, až opravdu jako potřebuješ opravdu fyzicky se přestat bát odejít z tady toho prostoru, nebo si uvědomit, že i když odejdeš, tak vlastně jako neskončíš, jako vědomí, že pořád někde jako existuje se toho jako dotknout a pak vlastně nemáš to zaměření jen na tom fyzickou část, jo. Ale když procházíš tím rituálem často, ať je vědomě vyvolaným, že ty se rozhodneš podstoupit nějakou ceremonii, terapii nebo něco, anebo nevědomě, to je, že procházíš nějakou krizí prostě, úzkosti, panický a taky podobné věci, to jsou takové jako signály, jako jsi připravená k nějakému přechodu do jiné úrovně vlastně jako vědomí, možná dospět, že se ty strachy opravdu už jako projevujou, tak tam jako vždycky je vlastně nějaký jako vnitřní boj v úvozovkách. Jo, že i u těch bojových umění vlastně ve finále ta fyzická konfrontace je vlastně to nejposlednější, co je vlastně jako důležitý pro toho bojovníka, že jo? Nebo podle mě i pro tu bojovnici, když prochází vlastně jako tím životem,
tak vlastně jako to, že právě se zocelují tím a že nejdřív víš, že ti někdo neublíží fyzicky, pak vlastně se obrníš i jako mentálně, že víš, že jako mentálně jako nikdo, když si nebudeš brát ty věci osobně a takhle, že ti vlastně nikdo není schopen ublížit, že si uvědomuješ svoji sílu, no a pak i na té duševní úrovni, jako na té nejhlubší, když už pěstuješ ten jako to bytostný já, že jsi opravdu jako sama sebou, což by mohlo znamenat tím individuálním projevením toho božství třeba v té realitě. Jako. Jako mě hodně pomohlo víc třeba jako než zápasení, že by mi pomohlo jako s překonáváním strachu, tak mě opravdu jako pomohlo to přijetí té smrti, protože když se začnu bát kdykoliv čehokoliv, vždycky tam jako se třeba jako něco vstane, tak si řeknu, co se mi může stát nejhoršího, že zemřu. Jo? A prostě ve srovnání jako víceméně jako s tou smrtí, tam už není potom nic víceméně jako dramatičtějšího. Jo? A ono vlastně kde jsem to četla, v jaký to bylo knížce, jak se jmenuje ten? A myslím si, že David Hawkins zmiňuje tohle, že vlastně všechny strachy tak mají jako ten primární základ v tom strachu ze smrti. A dává tam úžasný příklad, že prostě jako všechny strachy končí u strachu ze smrti, že třeba takový pěkný příklad tam uvedl, bojím se, že přijdu o práci. Jo, a vždycky je jako dobrý se zeptat, jako, a co potom, co se potom stane? No, když přijdu o práci, tak nebudu mít peníze a nebudu moct platit jako hypotéku nebo nebudu mít na bydlení. No a co se stane potom? Potom skončím na ulici a jako budu bezdomovec. No a co se stane potom? Nebudu mít peníze na ošetření, na jídlo a ani na nic. No a co se stane potom, když jako to, no, tak jako zemřu? A co je horšího? Jo, že vlastně no. všechny ty strachy vedou prostě jako k tomuhle tomu. Myslím, souhlasím naprosto. Myslím, že jsou pak ještě bazálnější strachy, jo, které jsou buď z vyhoštění nebo vyhnanství, anebo ztráty té duše, které je ještě i potom smrtí, jo, protože zemřu a co se stane potom? Ztratím duši. Na tom je založený poměrně známý náboženství tady vlastně. Jako půjdeš do pekla, když nebudeš poslouchat. A funguje to dobře. Jo? Podívej se, jako, jak to jako dějně ovládlo určitou část území. A jako docela to nějakou dobu fakt dost dobře fungovalo. Jo, tam tý smrti se ty lidi tolik nebáli, ale přijít o duši. Jo, to je základ těch pohádek vlastně, jo, že to je vlastně jako ještě víc a to jsou nějaké další věci, které se ti po té smrti vlastně jako otevřou. Taky, jo, že to vlastně pro tebe začne být ještě daleko důležitější vlastně, jak to měli ty indiáni. Že, jo. Já pracuji vždycky, abych byl jako nejlepší verze sebe samého. Jo, proto, abych v dalším životě jo, byl zase další, jako lepší, ne lepší ve formě, budu víc milovat, budu láskyplnější nebo tohle, ale budu víc individuální, budu prostě jako čím dál tím víc vlastně jako sebou. Protože mě nezajímá to, jestli odejdu nebo neodejdu z tohohle světa, ale to případně, v jakém stavu vědomí ho budu opouštět právě. Jo, to je vlastně jako takový to důležitý. Ta smrt už, jo, jsou tam ještě jako bazálnější jako strachy, ale tady ten je nejzásadní. Možná to je přechod vlastně jako z dětství do dospělosti a pak bychom tady ty bazálnější, ty hlubší ještě strachy vnímali třeba jako přechod z té dospělosti do určitýho druhu třeba jako zasvěcení. Jo. Třeba je to, že žena jde do té kněžky, ten muž do toho šamana nebo toho mudrce. Jo. Asi většinu lidí by tohle mělo spíš jako postihovat někde jako ve stáří, jo, na hranici jako opravdu třeba toho důchodového věku, tam je to asi podle mě jako přirozený, ale poslední dobou se děje, že se to stává prostě lidem jako různých věkových zaměření, třeba i v dětství, jo, což si myslím, že je na jednu stranu skvělý, na druhou stranu dost jako hrozný, jako že musíme řešit tady ty existenční věci ohledně jako přijímání ducha v prostoru, když je nám třeba jako jsme v pubertě, to je potom docela velká katastrofa. Ty, ale mně přijde, že prostě jako čím dál víc jako mladých lidí jako se začíná jako probouzet jako dřív a dřív a dřív. Že prostě kolikrát já jako před pár dnama jsem pokecala s jednou prostě 18letou slečnou. A ta měla tak velmi zajímavý jako přístup ke smrti. Jo, já jsem si říká, ty brňo. A to mě přišlo zajímavý. To mě přišlo zajímavý. A že jako fakt jsem s ní jako skvěle pokecala. A já jsem se potom jako dozvěděla, že má údajně jako Aspergerův syndrom. Víš? A teď bez říkám, ty brňo, tak jako teď má tady jako nějakou jako diagnózu. Ale mě vlastně jako člověk s diagnózou přišel úplně prostě jako, naopak jako mi přišla velmi jako moudrá a taková jako vyrovnaná. A pak se rozvíš prostě takovouhle jako bombičku. A říkáš si, ty brďo, ten systém, který tady jako nás jako ovládá, to je fakt hustý.
prostě lidi se toho bojejí, neznají to, berec, tady máš nálepku nějakou. On se často říká, že vlastně ty lidi, kteří jsou na hranici té smrti, že jsou vlastně nějakým způsobem právě na hranici i vlastně toho života, že už se dotýkají nějakých třeba jiných sfér, něco podobného, proto pro hodně lidí je třeba mystický zážitek být přítomný třeba jako smrti. Nejenom tím jako projít, jo. Znám spoustu takových lidí, kteří to třeba prošli, jo, ať už se jim odcházeli členové rodiny nebo podobně, a nebo což je úplně skvělý, jak třeba pracují s lidmi, kteří jsou v úzovkách té poslední fázi třeba toho života, a je to jejich denodenní součástí ta smrt. Pak co úplně jako nejvíc respekt, jo, tak ty, co třeba pomáhají těm dětem odcházet z tohohle světa. Jo, to si myslím, že je jako úplně jiný level. Jo, když prostě navštěvuješ děti v úzovkách, tak to jako posledním tom fyzickém tažení, kde už má jako teď tam jsi v té energii jako. To si málo umí jako představit. Jo. To si myslím, že to je trošku jiný level, taky s tím pár zkušeností vám, a není to jako úplně sranda. Tady tohle jako nebrat jako osobně, nebo tam držet nějaký jako nadhled, nebo uklidňovat ty rodiče, nebo něco takový, není to úplně jako legrando tady tam samozřejmě. Jo, tak se zjistím, jestli budeme končit s takovým jako naladěním, musíme to povznést potom tu smrt na nějaký požehnání, protože smrt není smrt, že jo. Pointa, jak přistupovat ke smrti, je to uvědomit si, že to je změna stavu vědomí. Jo. Smrt jako taková je transformace, pochopitelně. Je to změna stavu, změna skupenství, změna úrovně vnímání. Proto často přechody, které se nazývají často jako strážci Prahu, že vlastně jako narazíme na nějakou hranici nějakých Prah, a ty žiješ, jo, v Praze, jsi v tom Prahu, na tom Prahu nějakou dobu, jako dovnitř ven. Tak to prochází právě, že tam je potřeba ta odvaha. Jo? I to máš ve všech pohádkách, to bylo, že vlastně projde ten člověk, který se jako odevzdá. Já jsem tohle zažil během života, plácnu jen třeba 15krát, 20krát, jo? Kdy prostě v hlavě už se to točilo jako tak, že vlastně jediné, co mi bylo jako opravdu jako se smířit s tím, že tímhle rozhodnutím opravdu opustím tenhle fyzický svět. To znamená, že tady zanechám prostě dceru, zanechám tady prostě partnerku, zanechám tady všechno, pro co jsem žil na té hmotné úrovni, a je prostě něco dál. A tam si myslím, že se ukáže taková ta jako poctivost. Ale nemyslím, že to je pro každýho. Jo? Nemyslím, že by tady každý měl v úzovkách jako toužit prostě být tak odvážný, aby hazardoval třeba se životem. To mi přijde nesmyslný. Ale když to jako tematicky samo přijde, tak vás to prostě zkouší. Jo? A tam už se jako neřekneš jako to se mi jako zdá. To prostě fyzicky umíráš. To prostě jako cítíš, že opouštíš tenhle prostě prostor a že už tady zůstane jen taková jako schránka. A tam jde o to, jestli jako ano, že jestli jsi ochotna zaplatit tuhle cestu teda za nějaký třeba poznání. A nemyslím, že to je o egu. Jo. Myslím, že to je něco, co si ti vystavuje jako samovolně v tom životě podle toho, co tady třeba do toho prostoru potřebuješ třeba potom průběžně jako předávat. Jo. U nějakých těch šamanů a léčitelů vždycky byly ty zasvěcení pochopitelně trošku takový jako drsnější. Aby jako, když chceš porozumět stinný stránce druhých osobností, potřebuješ prostě porozumět úplně jiným rovinám svý vlastní osobnosti, jinak jako nemůžeš nikomu pomoct samozřejmě. Že? Že tomu sama nebudeš rozumět, nebudeš tam mít to osobní poznání v tady tom. Tohle je zajímavé. Podle mě je horší mít nějaký doživotní postižení, že se o sebe nedokážu postarat a budu někomu na obtíž než smrt. To je taky častý, vej? Takový to budou o mě muset pečovat mé vlastní děti. Ta důstojnost vlastně jako taková, která tam jako potom nevždy je úplně přítomná. Tohle to jako já souhlasím s tím, pro mě by to bylo horší taky tohleto. Hele, ale zatím vidím v podstatě to, že to je vlastně ztráta smyslu života, že jo? Protože pokud se vnímám tak, že jsem na obtíž, tak to vnímám, takže můj smysl existence už nedává vlastně jako smysl. Protože pokud bych přispívala ne fyzicky, že musím stavět domy, ale třeba svýma zkušenostma, svýma moudrostí, jak to bylo dřív třeba u těch starších, že jo, v těch kmenech indiánských, kdy ty stařešinové byli vážení, protože ty nebyly jako takový jako pitomci, co se o ně musí starat. Jako, ty byly jedny z nejvážnějších, protože měli nejvíc za sebou a nepotřebovali kácet stromy. Stačilo, když jenom poradili dobře. A toho si vlastně nejvíc cenili. To je asi těžko mi takový úhel pohledu, a už jsem tady takový jako naprd. Ztráta smyslu života. Hle, to je zajímavý, protože já třeba jako ztráta smyslu života pro mě by bylo. Už jsem se s tím poznala, jako, no, už jsem si tím prošla během nějakých jako svých cest, kdy prostě jsem v tom osvíceném stavu a teď vím úplně všechno. Ale pro mě ten stav jako je utrpení, protože já už si říkám, tak já už nemám smysl prostě, teď já už nemůžu nic poznávat, už všechno vím a teď to tady mám prostě jako dělat. Takže jsem byla vždycky potom jako moc ráda, že jsem se jako vrátila zpátky do toho svého krásného jako nevědomí.
Ale zase, když prostě bych se dostala do nějakého jako stavu, když by se o mě už někdo jako musel starat, a teď to vezmu jako opravdu nějaký fyzický postižení, kdy fakt nemůžu. Chci, ale nemůžu. Jo, protože hodně to nedokážu se o sebe postarat už, podle mě často bývá i jako na základě toho, že ten člověk chce, aby se o něj někdo staral. Jo, jako na té podvědomí úrovni. Ale kde bych opravdu nemohla, přišla bych o ruce, o nohy, o všechno, tak potom bych tam prostě jako měla nějaké jako myšlení, tyhle, proč se mi tohleto děje? A čím jsem si to zasloužil a jaký to má smysl? Takže jako rozhodně by to bylo dost drsný, jako podle mě, pro mě osobně. Ale znám z praxe ze všech různých úhlů pohledu, ať lidi, co pečují o druhý, nebo je o ně pečováno, ale musím upřímně říct, že skutečně do dnešního dne tak jsem měl možnost potkat neuvěřitelné množství, ať jako šamanů, léčitelů, psychologů a všeho možného, co si člověk umí představit, co se týká ve spojení jako s duchovním světem, nebo i tím jako psychickým. Ale skutečně asi jako člověk, který by utkvěl jeden z nejvíc jako v paměti, tak byl člověk, který z mýho úhlu pohledu byl jeden z nejosvícenějších a byla to právě žena, která byla od krku dolů ochrnuta. Mě prostě jenom mohla jako komunikovat a ještě ne úplně dobře, že se s ní ne úplně dobře jako mluvilo. Ale já jsem v životě takhle pozitivního člověka ještě nepotkal. Byl to velký dar jako mít tuhle možnost potkat takovýhleho člověka. No, vydržím si, jak sluníčko prostě, no, neuvěřitelný. Když dokážeš prostě zpracovat takovouhle porci, takovouhle nálož, tak jako to je fakt hustý, to je prostě. Ale zažil jsem bohužel i tu druhou polovinu, jako tak toho, že bych vnímal každýho postiženého jako toho obdařeného, tak jsem měl tu možnost potkat i někoho, kdo byl úplně stejným způsobem vlastně jako paralyzovaný a byl v tom opačným jako levelu. Právě v tom, že jako za co si to jako zasloužím já, chudák, jo, co jsem komu udělal. A tady to. A potřebuješ trpět ještě víc, aby ti to došlo. Ale vidět to jako integrovaný, to je velký level a pak jsem měl tu možnost, kterou říkám, tu sám jako fakt smekám. Tak to byla paní, která se dokázala smířit se smrtí svého vlastního dítěte a opravdu to vnímat jako požehnání do života. A opravdu ne tak, že se do toho vnutila, protože to byl jediný způsob, jak se vyrovnat s takovou tíživou situací, ale opravdu to tak jako pochopila to. Ne, že to se do toho vnutila. To je opravdu, když člověk dokáže zpracovat tohleto. To znamená, že opravdu ten člověk není psychopat, ale opravdu žije to, že kdyby to mohl říct zpátky, nevzal by to zpátky. A zeptej se jakýkoliv matky tady na tom světě, který třeba zemřelo dítě, kdyby měla tu možnost vrátit ten čas a aby se to nestalo, jestli by to udělala. Která ti řekne ne. To bylo naprosto v pořádku, protože teď mám tu zkušenost a teď můžu tímhle způsobem pomáhat. Wow, jako to jsou kolikrát na to, čím že říkáš, tak je to magor, není to magor? Jo, protože to je hrozně blízko k sobě. I samozřejmě, co se týká jako vnímání toho systému, že jo? Když o tom takhle někdo jako mluví, že je vděčný, jako rakovina, ta mě skvěle naučila, úplně prosím, jak vás mohla rakovina naučit, jako nebo postižení, nebo jaká psychická nemoc, jo? U mě taky, no. Ten bude furt ještě světej z těch 13, mu nevyprchaly drogy, ty jmele o nějakých dimenzích kolehovaných. Známe to samozřejmě, no. Ale nedokážu se postarat, budu někomu na obtíž, horší než Sparta, zajímavý. Jsme teda hodně teda zaklouzali do takový tý filozofický roviny, ale proč ne? Z bojových sportů. No, hele, a tak to je to celý oboj, jo, když se vlastně o tom bavíme, že jo. A tady jako se dostáváme k tomu, co se mi naopak líbí, že ty ženy, ty muži, ten finální boj vlastně je tematicky stejný. Jo, přestat se bát smrti, začít, přestat se bát toho života, začít vlastně jako žít. Přestat bojovat proti životu, přestat bojovat se smrtí, přijmout to a všechno bude dobrý. No, tady je takový, když jsem se vyrýpala na kole, to bude asi vysekala, bych řekl, tak při letu přes řídítka. Jeho. Jsem si řekla v takovém klidu, a to je všechno? Dopadla jsem do rybičky bez oděrky kůže. To jsou takové ty situace. Měla jsi tohle třeba někdy v životě, že si opravdu byla na hranici jako fakt života a smrti jako fyzicky? Třeba když jsi zpomalil ten čas, nebo ti proběhne ten život, nebo tohle. To si myslím, že každýho člověka, když se zeptám a trošku si pamatuje něco z dětství, že takovouhle zkušenost má úplně každý, že se vlastně s každým, a ti je sebevětší materialista, když jdeš na to tak jako šikovně, ne jako úplně manipulovatelně, ale šikovně, tak tam najdeš nějaký bod, kde si na duchovní rovině, když už bychom se mohli bavit opravdu o něčem duchovním, budeš ve skutečnosti rozumět. Jo, dětský flow nějaký, nebo takový ten pocit jako v tom hraní, když si jako hraješ a najednou nevnímáš ten čas a prostor. Jo, že když tak jako víš, jak šikově a nejdeš na to moc jako s bubákama, tak si jako dokážeš jako najít to lidství nebo tu duši vlastně jako tu rovinu v každém, pojď třeba je rozšiřovat spontánně, pokud sám ten člověk chce. A
Máš nějaké takové věci, které si ti třeba v průběhu života jako otevřely a rozpomněla jsi na ně? Protože to taky bývá častý. Že jo? Já jsem nikdy se tomuhle nevěnovala, pak se zamyslíš, ano, vlastně jsem byla dítě, vždycky jsem už uvažovala o smyslu života, což není úplně takový jako běžný, možná. Hele, teď takhle mě asi vůbec nic nenapadá. A určitě, když bych měla nějaký asociační cvičení, tak by se k něčemu jako dopatlala, ale takhle nepamatuju si nic. A teď čím bych jako zrovna mohla přispět, no. Já jenom možná spíš přispějem právě tím uvažováním, že já jsem třeba po nějakých opravdu x letech, kdy jsem se považoval za člověka, který nikdy vlastně s nějakou duchovní rovinou neměl vůbec nic společného. Nikdy mě to nezajímalo, nějak kostely, víra, nic prostě, naopak, jako úplně ty pošuci samozřejmě, ezoterici, no úplně ty. A pak vlastně po nějaký době, čím hlouběji se na sebe pracoval, tím víc jsem si jako rozpomínával vlastně jako na to dětství, jak jsem třeba cítil se vždycky jako takový jako divný, ale v dobrém slova smyslu, jako jiný. Jo, jako takový, jako, že jsem trošku jako jiný než ty ostatní, jako, že trošku jako vnímám věci jako jinak, nebo jsem hodně vnímal to zaměření té pozornosti, když třeba začínalo se vyvíjet to ego, že jsem třeba jako chtěl být třeba přirozeně vidět, anebo se projevovat nějakým způsobem. Hodně třeba, když jsem chodil ze schodů, tak jsem je skákal a skákal jsem je třeba o 360 stupňů, protože jsem třeba v té době jezdil na těch bruslích. Tak takový ten, vždycky jsem se rozeběh, skočil jsem a tak jsem úplně fakt vnímal, jak se zpomalil prostě ten čas a dopadl jsem. Jak jsem si rád hrál, třeba když jsem byl dítě jako v peřinách, a jak jsem měl fantazii třeba, jo, že jsem si představoval jako různé věci. Hodně se mi vracelo to, že jsem třeba často seděl fakt na záchodě, paradoxně, člověk jako vypíná jako dítě a uvažoval jsem si a furt jsem si klad otázky, jak je možný, že vlastně jako existuje. Já jsem se jako dotýkal toho vědomí, jako jak je možný, že teď tady opravdu jako fyzicky, skutečně jako mluvím do mikrofonu, koukám tady na Sandru, ona kouká na mě, taky do monitoru, ale že se to jako opravdu děje. Ne, že se mi to jako zdá, ale že je to skutečnost, která opravdu teď jako probíhá. Takovýhle otázky jsem si vždycky klad jako dítě a ono si tak jako zvláštně rozšiřuje tak jako vědomí, asi jako když medituješ nad nekonečností prostoru anebo času, často jako ti může tak jako zkratovat trošku hlavu si říct, jo. Jo, když máš to dotýkat, tak úplně To je jediné, co mě tak nějak jakože napadá, že když jsem prostě jako... Když jsem se podívala, obloha hvězdy prostě jako a teď představa nekonečná. Tak no. tam jsem se dostávala jako do erorů, to si pamatuju, že prostě ono, jako vesmír je nekonečný a co je zatím a co je zatím nekonečným, jako jak to pokračuje, co tam je, takže jako takovýhle jako myšlenky jsem měla, ale takže vidíš, všichni se narodíme jako indiáni, ale pak přijdu a řeknou ti, co je důležitý, prosím tě, na nebe se vysér, tady jdeš do školky, tady se naučíš jedničky, dvojky, trojky už nepřicházejí v úvahu. No, ale já jsem prostě měla v sobě vždycky to, že já jsem chtěla jako mít nějaké jako magické schopnosti a vždycky, když někdo o něčem mluvil, tak já jsem to chtěla. No, ale já jsem teda, můžu říct, jako díky bohu, jako hodně ukotvená jako v té materii, že mě to jako netahá randomově jako nikam pryč, že za to jsem jako moc vděčná. Takže dřív jsem to brala prostě jako, tyjo, tamhle někdo mluví o duchách, tady má někdo nějaký prostě jako vize a já nic a já tomu chci prostě věřit, ale potřebuji nějaký důkaz, že jo. A nic se neděje, nic se vůbec neděje. No a potom teda jako, myslím si, že nemám žádný jako super schopnosti, žádný jako léčivý prostě jako ruce nemám, to mě vždycky úplně fascinovalo, jak je to možný prostě. Nemám léčivý ruce, ale našla jsem si nějakou svoji vlastní cestu a myslím si, že jsem s ní docela jako v písu. Ale myslím, že léčivý ruce jsou většinou spojený se srdcem a srdce má každý, takže každý si myslím, že tím, že dokáže třeba jenom se na někoho usmát, tak dokáže léčit. Vím si, že dokážeš třeba dnešním vysíláním někomu jenom zvednout náladu v úvozovkách, že se třeba pobaví, nebo uvidí něco z jiného pohledu. To je v podstatě léčitelství. Když měníš, přímo jako vlastně druh léčení je vlastně, že dokáže člověka přeladit na jinou vibraci. Jo? Vlastně jako změníš vibraci nemoci na tu moc třeba. A tohle vlastně poskytuješ už svýma rozhovorama, nebo čímkoliv. Jako, vlastně já si tohle to jako uvědomuju, jo? Že prostě ano, jsem trenér kickboxu, teď prostě jsem si všimla, že ty svěřenci jako jdou třeba nějak jako smutný z tréninku a nabitý, když odcházejí. Jo, ale mně to přišlo takový úplně prostě jako teď nedělám nic zvláštního, já jsem chtěla teď těma rukama, víš? A teď já umím prostě vlastně jenom poslouchat, a jenom prostě jako analyzovat a na tom není nic výjimečného. Ale tady je skvělá poznámka. Ne, ale fakt dobrá, jako, že zápasnice MMA to by bylo celkem nevýhoda mít léčivý ruce. Že bys místo toho damage jako zavírala ty katy, jo. Máš to otevřený to obočí. A pošleš ten loket a by se to zatáhlo, co kat pencuje. Kde to je?
No, s tou Sandrou každý jde s ní rád, jako vždycky. Vyleze z pece žádný akné. Ale svým způsobem, já jsem jako ty zápasy měla jako takový, že když jsem vyhrávala, tak většinou to bylo uplácený na body. Já jsem nikdy nebyla takovej ten, jako ten, co to ničil, likvidoval prostě jako destrukce, jo, že jako nikdy nic moc jako ukončenýho před limitem, že já jsem tam jako měla naopak opravdu prostě jako asi ta agresa mi chyběla a jakože to bylo jako, jako uplácaný, nebyla tam prostě daná ta destruktivní síla. Takže možná třeba jako ty tam už jako vyplývalo na pohled. Já si myslím, že léčitel je ve své podstatě úplně každý. Už jenom to, že obsahuješ vlastně jako veškerenstvo uvnitř sebe, tak tam musí být prostě nějaká tvoje léčitelská stránka. Ať už by to bylo třeba skrz tu sexualitu. Jo? To si myslím, že každá žena vlastně jako léčí tímhle způsobem. Dřív na tom byly postavený v podstatě jako, dalo by si jako chrámy, jo? Kde ženy vlastně jako léčily ty muže, když šli z toho boje, z toho napětí, aby jako zakusili tu lásku, jakože není svět jenom o té krvi, ale jakože tady může být i něco pěkného, jako je třeba dotyk ženy. A už jenom tohle může být samozřejmě léčivý pro někoho. Jo, už jenom to, že žena dokáže v muži právě otevřít to skamněné srdce tady po těch století těch válek, jo, co jsme tady prostě jako se linčovali prostě jako za jeden prapor, za druhý prapor, za jednu víru, za druhou víru a najednou začínáme třeba jako i ty zápasníci otvírat ty srdce. Mně se líbil ten Jaradušek, říkal, že tu změnu vnímá v tom, že třeba muž jede i s kočárkem třeba, jo. Nebo dokáže třeba k tomu porodu. Jo. To jsou takový ty nenápadný transformační věci. Ne, že je tam nucený, to je zase druhá věc, jo. Jo, že už jezdí jenom s kočárkem a žena buduje kariéru, jako ty ti to jako vrátíme. Ale tohle jsou takový ty jako jemnosti, drobnosti, co je vlastně jako práce těch žen vůbec, jako rodit život, že jo? Jako, kdo může být lepší léčitel než žena, která dokáže splodit vlastně skrz svoje tělo nový život, jako. To nejsiš ani léčitel, jsi tvůrce rovnou, jako, ještě to máš fyzicky daný, nám se líbí, že ty ženy mají ty velký úkoly životní, který vlastně vůbec nemusí hledat. Jo, je to tak. Na rozdíl od toho muže, ten potřebuje tu vizi a jít hledat. Poslání životní. Jo? No, ale už jenom přesně ty úvahy jako o tom vesmíru, že? O té nekonečnosti a tohle. To je, takový ty zkraty přesně, jak si člověk říká, tak vlastně jako už to ten rozum vlastně přestává brát, ale to je to rozšiřování toho vědomí, že? Který je spojený ve formě nějaký jako repertoáru, ale by to člověk mohl nějak jakoby projevit tak většinou s tím rozumem a někdy má pocit, že vlastně zešílí, že? To no, myslím, jako, že mě vlastně tohle to jako nekonečno provází i skrz prostě třeba moje nějaké jako psychedelické cesty. Je vlastně jako, když tam přijde jako na nějaký jako téma nekonečno, tak jako já se začnu bourat, že jo, úplně. Prostě všechno úplně error, totální, hotovo, nazdar. No, no. Vlastně jako to umírá všechno, s tím se vlastně jako zosobňuje, že jo, do té doby, co by si měla i za to, co furt jako definuješ jako tu Sandru, že jo. Proto jsou ty duchovní cvičení, si může dát každý, že jo. Ptejte se tak dlouho, kdo jste, než nebudete mít odpověď, jo. Pokud furt máte odpověď, tak to většinou je z toho ega, ve formě cvičení. Já jsem Jarda, já jsem terapeut, já jsem moderátor, já jsem šamán, já jsem. A pak jenom zjistí, že seš, že jo. Už to nemáš nic, jo. A nějakou chvíli to pro někoho trvá, někdo to má třeba hned. Já si pamatuju na jeden rozhovor, který jsem měla, když jsem jako už byla na nějakých jako svých cestách, už jsem byla v MMA a teď prostě se mě moderátorka zeptala, no tak nám prostě jako řekni, kdo je Sandra Mašková? A já jenom... A fakt jsem prostě jako neměla co říct. Já jsem byla, to byl pro mě úplně jako v tu chvíli, jsem se zabývala jako otázkou, tyjo, tak jako kdo teda jsem. A teď se mě prostě zeptá, jako řekni nám, kdo je Sandra Mašková. A pro mě to bylo prostě úplně jako, tak jsem tam tak nějak jako zamávala ručičkama, protože v tu chvíli to byla pro mě opravdu jako těžko položitelná otázka. No, ale jako... Je vlastně zvláštní, že na tohle se ani nedá jako správně odpovědět, že jo? Protože každý si jakoukoliv tvojí odpověď formuluje vlastně po svém a dosazí si do toho svoje strachy, svoje domněnky, svoje úvahy, svoje představy, někoho zklameš, někoho nadchneš, ale vlastně jako nikdy nikoho neuspokojíš, takže bys to vlastně jako řekla správně, protože pořád tam člověk bude mít nějakou představu, na kterou to bude narážit přes nějaký filtr, to tam přijme, že jo? Proto je zvláštní, že někdo bude poslouchat tenhle pořad, bude si celou dobu ťukat na čelo, někdo bude prostě z toho nadšený, ale jako říkáme furt to samý, jo, nějak to jako neměníme, jenom to, jak je vnímavý posluchač, jo, nebo divák, nebo divačka, tak to se tam pochopitelně mění. Zajímavý. Mě tady píše Lenka, že zřejmě šla do kung fu pro pomstu.
do kung fu jsem šla pro pomstu a po 15 letech jsem napuštěná šaolonskými kodexy a 15 let po mně to nepustilo. No? Kung fu pro pomstu. Jo. Zajímavý. Napuštěná šaolinskými kodexy. Tak v některém slova smyslu to může být fajn. Tam ten byl taky Brutus asi, že jo? Když se podíváme tam už od toho dětství. Nevím, jak to tam mají se ženama, ale ženy jsem si nevšiml, že by vlastně v klášterech Shaolin byly, že jo? Nebo jestli jako se ty filmy zakládají nějak jako na realitě. Těžko říct. To je svět, který jde úplně mimo mě. Hele, máme za sebou 2 hodinky. Velice příjemný opět povídání s takovou filozofickou jako tečkou, ale myslím, že to bylo právě úplně skvělý, když jsme tady společně se Sandrou poléčili posluchači, diváky a divačky. Nejen přes ruce, určitě jo, ale už jenom tady píše Ivo, že seš nejvíc kočka. Tak to je i obrovský bonus. Já jsem si dala záležet dneska. No, ale hlavně jako, že nepíše třeba, že seš nejvíc kocour. Jo, to je vidět, že animus se ne schovává, ale že začíná být integrace, integrace. Tak, to je skvělý. Protože jako takovouhle žádnou reakci jsem tady jako nenašel, typu, že bys byla kocour. Nebo něco v tomhle slova smyslu. To by bylo ještě moc miloučký, kdyby jako mi někdo řekl, že jsem kocour. Jo, jako už by to bylo. MMA zápasnic, jako celkové zápasnic, tak ty jako dostává jako často docela jako čočku, no. Si takové jako můžou lidi proběhnout komentáře. To už ženskou nemá nic společného. To jsou ty povrchní soudy, no, když potom člověk dá jako ten prostor, a já jsem to měl stejně u tebe, že? Já jsem taky jako tě vnímal, jako jak se projeveš jako na povrch a říkám, to je nějaká kráva namyšlená, ty vole, ještě babochlap. Až já nějaký. Jsem, to, já to jasně. Vím o sobě. Ale když už to víš, tak už to potom nevadí těm lidem, že jo, samozřejmě. Už tím nemůžeš ubližit, no. No, přesně tak, a už ani nemám důvod tím samozřejmě ubližovat, že jo, protože to nevnímám jako něco, tím bych ti ublížit jako chtěl. Ale zjistil jsem to i u vícero jako bojovnic, co jsem měl možnost s nima slyšet nějaký jako rozhovor, že to mají zajímavě srovnaný v té hlavě, každá jde nějakou svoji individuální cestou. Ale si myslím, že jako ono, v čem můžete jako bojovnice, dejme tomu, právě ukazovat světu, jako o čem to tady ve skutečnosti je. A jestli si vydobědete pozornost tímhle způsobem, nebo onakým, to už je vlastně jako jedno, ale tam je ta odvaha dovolit si být ženama a ty jsi tím jasným příkladem, že ač můžeš být na vrcholu nějaký jako v úvozovkách povrchního pohledu třeba nějaký kariéry, tak si říct ne, pro mě prostě být ženou je vlastně jako důležitý, než být jako úspěšná, nebo než jako dotáhnout to jako do toho úspěšného konce. Bylo to těžké jako se vzdát toho té kariéry, nebo vzdát kariéry, já nevím, jestli jsem se jí vzdala nebo ne, ale vlastně už tím, že vlastně jako jsem si přiznala nějakým způsobem jako víc jako to ženství, tak jako jo, to ego táhlo ještě prostě, tak pojď, ještě tady chvilku budem, teď to MMA je na rozmachu, teď můžeme prostě se úplně slunit pev v nějaký jako slávě. Ale to jako duše řekla, hele, už dost. Už si to užila. Takže. Vlastně krásně si pojmenovala přesně to překonání toho strachu z té smrti, že? Protože vlastně ze zápasnicí jako takovou si se vlastně stotožňovala dlouhou dobu. Ano. I tě tak vlastně všichni brali, i když někdo řekl Sandra Mašková, tak viděl tu zápasnici. Jo, teď možná to mají zase v jiném stílu, tak to je ta z toho OnlyFans, nebo to je ta... to je ta štětka. Ale už je to aspoň jako ten ženský archetyp, jo. To je skvělý. Ale já ti poprosím na závěr, jestli by si byla tak hodná, řekla na sebe nějaký kontakt, kde tě lidi můžou sledovat, protože třeba pro tebe jsou hodně důležitý třeba ty sociální sítě, nebo klidně ten OnlyFans, kdo by nevěděl, že se o tom třeba v krátkosti zmínit, kde tě můžou teda diváci nějakým způsobem sledovat. Ty jsi hodně aktivní na těch sítích, co se týká nějakých Insta příspěvků. Ty máš docela zajímavý sponzory, co jsem koukal, co je taky fajn, že? Barefootový boty, za mě úplně boží. To ti můžu říct, to jsem mě fakt záviděl. Říkám, ty takovouhle spolupráci bych chtěl taky prostě. To jsem si vynutila, jsem nejdřív si pořídila ty boty, potom jsem prostě úplně pro ně zahořela, jak jsem jim tam spamovala, jako se mnou navážou spolupráci, takže všechny moje spolupráce jsou jako vlastně fakt věci, které já chci, které chci dělat, ale nějaký teda jako kontakti na mě, tak když zmíníme to OnlyFans, pokud jako by mě chtěl někdo jako posaportovat a vidět víc nějakou zápasnici jako v takový té ženské formě, tak mám profil na OnlyFans. Jsem tam jako dark, takový to podtržítko medojet. Nicméně můj Instagram medojet_mašková, tak tam jsem asi nejvíc aktivní, tam jako dávám jako nejvíc informací, to je takový ten můj jako stěžejní sociální úzel, přes který jako potom odkazuju na další jako média. A teď
teď jsem začala si pohrávat s platformou, která jako s Twitchem, kde vlastně to je, ale to je prostě to bylo pro hráče, který jako streamují jako svoje gamesky, a já dřív jsem jako milovala počítačové hry a teď najednou si říkám, ty jo, mám spousta času, tak jsem jako začala vlaškovat zase s tím prostředím a paradoxně jsem zjistila, že jako tam jsou i jako možnosti jako kecacích streamů, takže já se tak jako začínám jako streamovat a pracuju tam s tím publikem, to mě jako moc baví, takže Twitch. Na Twitchi, ale všechno přes Instagram, tam jsem. A nějaký YouTube kanál nebo takhle ještě nemáš, protože ty chceš točit i nějaký videa, nejenom Twitchový, ne? Nebo to bylo jenom kvůli Twitchi? A hele, co se týče YouTube, tak já vůbec jako ani nevím, co bych tam jako měla dávat, protože přes Twitch tam máš prostě jako online stream a tam jako kecáš jako online. A k YouTube jsem se nikdy nějak jako nepropracovala, no. Tam jsem se nikdy nepropracovala, takže... No, uvidíš třeba časem. A na tom Instagramu vím, že jsi hodně aktivní a tam přesto máš i odkazy na různý třeba věci a tady to i tam vkládáš i poměrně jako některý jako zábavný videa, myslím jako tou komickou formou, že opravdu je to fakt sranda, mě to docela baví. Někdy toho je moc, jo, to znamená jako, že tam těch storyček je fakt jak bude ta řada. Ale... Ono se to čas od času prostě nakupí, že to jinak nejde. Vím, já s kým sám vůbec neumím pracovat, že jsem se to taky všiml teď, jako, jak s kým neumím, že to je hrozně poznat. Když s kým někdo umí, tak se to prostě sleduje daleko příjemněji, samozřejmě. Ty těch zkušeností máš hodně a to je fajn. Takže vřele doporučuji, máš tam právě ty zajímavé spolupráce, což jsou věci, které vůbec jako naopak jako je skvělý, že jsou prezentovaný, protože pomáhají třeba lidem, ať už to je nějaký jako alternativní medicíny, různých zajímavých věcí, které třeba užíváš, neužíváš, co vůbec děláš nebo tak. A uvidíme, třeba si někdy zahrajeme nějakou hru spolu. Ondra je hodně jako takový ten gamer, nebo jak se tomu říká. Já no moc teda ne, tak bych si mohl uříznout nějakou ostru, kdyby jsme společně zahráli. Já si řežu ostudu pořád, protože já sice jako mě baví jako hrát počítačové hry, ale tím, jak jsem na to neměla čas nikdy pořádně, protože trénink, tak jsem totálně lama. Ale mě baví jenom, jak to prostě úplně brutálně jako przním. A teď ty spoluhráči začnou nadávat, prostě úplně, ty jsi Trágoš, já jsem Trágoš, sorry guys. Já mám pocit, že to se ale nezapomínám. My jsme jezdili rádi do takového toho muzea her, jestli si pamatuješ. Je to jinde v Červeném dvoře, tam jsou takové ty hry. Budeš asi trošku, myslím, asi mladší ode mě, možná víc, abych tě neurazil třeba. Ale já si pamatuju, že za mě byly takový ty Segy a takový ty hry, víš, takový ty první PlayStationy, anebo takový ty první ještě hrací automaty hodně jako na poutích nebo tohle. A oni udělali muzeum her, kde si zaplatíš jednotný vstup a máš tam vlastně jako od prvotních jako takových těch herních automatů s těma páčkama až po takový ty jako nejmodernější, asi tam třeba celý den. A byl jsem tam úplná lama, tak jsem ty gameři, kteří jsou zvyklí tady z těch Counter-Strike a tady těch věcí, jak šli na takovou tu jakoby klasiku a ty a tam rozsykal skoro ve všem. To blbě snáší, jako člověka, který vlastně nehraje hry, který tomu vůbec nerozumí a vlastně jak pojď a trt, tak jdem hrát tohle, tam taky hrozný nářez, super. Tak víš co, ale pojedem domů, proč? To se taky nezapomíná. Tak jo, hele, máme za sebou už přes 2 hodinky, kontakty jsme na tebe řekli. Moc krát ti děkuju za tvůj čas, za tvoji pozornost. Pro mě opět velice příjemný, věřím, já že pro diváky sledující taky. Budu si jestli třeba zase někdy příště, ať už osobně, nebo kdekoliv na nějaký platformě. Třeba u mě, nebo zase na příznacích transformace. Měj se moc hezky a ahoj. Ahoj. Tak, dnešní sledování máme za sebou. Doufám, že pro většinu z vás zajímavý host z trošku netradičního úhlu pohledu. Nejenom takový ty úplně hluboký, ať se ale nenecháte mýlit. Sandra určitě na nějaký svý individuální cestě už značnou dobu je. Akorát proto zrovna dneska nebyl úplně často třeba rozebírat, co se týkalo třeba její zkušenosti s různýma přechodovými třeba rituálama a tak dále a tak dále. Tak jo, pro dnešek to bude teda všechno. Mějte se moc hezky, budu se těšit na nějaký další vysílání opět na příznacích transformace. Mějte se krásně. Ahoj. Vážení diváci, prosíme, podpořte naši činnost finančním darem, abychom mohli i nadále realizovat natáčení a živá vysílání v plné šíři. Pro zaslání daru můžete využít náš korunový nebo eurový účet a nebo jej zaslat pomocí služby PayPal s adresou info@transformace.cz. Děkujeme. Dále budeme velice rádi, když si dáte odebírat náš kanál a dáte like, anebo nasdílíte video vašim přátelům. Děkujeme.